My vás všichni vítáme na live streamingu Dračího doupěte přímo z BookConu v Dobříši. Sešli jsme se tady dvě dračákovské skupiny. Jedna Strangers and Dragons, za kterou jsem tady já. A Maestro Yeti. Jsem si musel sám rozjet, jo? A, dobrá práce. Dobrý, a druhá tohle skupina, nebo dvou a půl tá skupina, teda pokud je nás tady více, no, tak je na tahu. Ty se představí sami. Já jsem Jiras, ahoj, jsem vypravěč normálně v natahu a dneska budu konečně hrát. Já jsem Gilu. Jo, já jsem Robko a vždycky hraju a tentokrát budu taky hrát. Dračák? Jo? Něco na způsob dračáku. Okay. Vlastně. Beru. My jsme se tady sešli už odpoledne a řekněme, stmelili jsme kolektiv u raní diskových her, které bychom vám rádi doporučili, ale neřekneme záměrně jejich názvy. Následně jsme dělali malou reportáž, napili jsme se malinovky a pak jsme se sešli tady v tom studiu, které pro nás připravil Skaman. Tam problém byl, že ta reportáž nešla dělat, tam bylo tolik lidí. Přesně tak. Že prostě nám to úplně kazilo záběry, no. Hlub jak mrák, ty bordel dělali. My jsme rádi, že se všichni nepřijeli, protože kdybyste tady byli, tak prakticky za to se ani nevídeme k tomuhle stolu. Každopádně, dnešní one shot dračákový, tak bude v rámci tohoto tmelení pokračovat. Jeho tón bude daný, řekněme, ve veselějším tónu, protože ty kluci tohle téma trošičku zvolili. Nicméně, já si myslím, že zažijí i nové okamžiky, protože jsem hajzl. A taky už jsme dali pivo. Tak, a taky už dali pivo. Devět. No, máte někdo ještě něco, co byste k tomu chtěli dodat? Asi jenom to, že hrajeme dračí lítku, což je systém, který, jestli dobře chápu, vyhrajete poprvé. Je to systém, který Strangeri hrajou tak nějak neustále poslední dobou. A je to systém, na který nejsme moc připraveni, protože jsme deníky ladili ještě teďka asi před 5 minutama tamhle u poličky. Takže jsem na to zvědavý, no. Na půlku toho času spíš četli ty komiksy, ale... tak dejme tomu, že máme postavy na druhých úrovních. Takže tak. Jsem chtěl říct, jestli nemá čet nějaké otázky, ale to se nedozvíme, takže asi tím můžeme začít. Ještě možná stojí za to zmínit, že hrajeme před živým publikem. Ano. Což by bylo poznat. Takže Dobříši, my neslyšíme, jste tady. Udělej bordel! Jo, jsou tady. Moment. Zvuk je zeptat. Ono to není v záběru, ale tady vlítají kalhotky. Je to masakr. Hýbáme se masivně jako Neo, takže to... Oni naštěstí udělali takové velké pódium, takže na nás nemůžou, ty davy. Přesně tak. Takže je to v pohodě. Jsou 5 metrů od nás stejně, takže to nedohodí. Jo, to dračák jestli nedohodí 5 metrů. Ty jsi to řekl. Teď nás tady schazuješ trošku. Nevadí. My si to vyřešíme mimo. Každopádně, asi můžeme začít. Nádech. Jdech. Udl, prdl, pudr. A jdem na to. Nacházíme se ve světě, který je v jednom ohledu velice podobný k tomu, ve kterým žijeme standardně. Získat nesmrtelnost je těžké. Na druhou stranu, jsou tací, kteří jim se to povedlo, jsou tací, kteří o to usilovali celý život a jsou tací, kteří takovou nesmrtelnost získávají či získali úplně náhodou. Protože na rozdíl od našeho světa, kde se tyhle věci vyskytují především v pohádkách, tak tady zlaté rybky, dědové vševědové, kameny mudrců, a džinové, tyhle okolnosti, tak jsou, řekněme, naprosto reálné. Takže, jak už jsem říkal, spousta lidí tomu zasvětí celý život. Pádají, dělají lektvary, cvitky, hledají ve starých ruinách, aby nalezli způsob, jak takový kámen mudrců vytvořit. Pak jsou tady tací, kteří jdou, zakopnou o lampu, setřou jí ve vidině toho, že si něco vydělají a následně, bum, tři přání, že jo, budu nesmrtelný. Všechny tyhle lidi spojuje jedna věc. To nesmrtelný. To za prvé. Nice. Spojují je dvě věci. Nemůžou umřít. Logika. A na třetí se spojují tři věci. A tou třetí. No. Tak je organizace smrťáků. Let's go. Smrťáci v tomto světě loví nesmrtelné. Protože je to nepřirozený řád světa a kdyby se na světě přemnožili nesmrtelní, tak víme, jak ty věci dopadnou. Organizaci smrťáků vždy vystupuje
parťák, který dostane úkol, s tímto úkolem jde do světa. To znamená obvykle vypátrat a zabít případného nesmrtelného, který se někde vyskytl. Jelikož ale smrťáci se celý život trénují, že jde o těžkou magickou disciplínu, protože jenom zabít nesmrtelného, který sám o tobě si odporuje, tak kolem sebe má skupinu lidí, elfů, trpaslíků, krátka doprovodu, kteří ho provází světem a pomáhají mu tenhle úkol splnit. Lidé to nemají úplně zadarmo samozřejmě. Oni se verbují do smrťácké organizace a vstupují tam s jedním přáním, s libovolným přáním. Následně 30 let slouží a po těch 30 letech je jim vymazaná paměť a to přání, které si přáli, když vstupovali, tak si tak dostanou. Protože, jak už víme, je tady spousta zlatých rybek a... Ano. Nicméně víme, jak taková věc pokračuje. A jelikož je jim přání vyplaceno přímo ve smrťácké organizaci, tak na druhou stranu si to nepamatujou, takže to mají rychle. Tak, vy takovou organizaci v tuhle chvíli budete hrát a budete hrát se smrťákem, který jde na svoji první misi v životě. A asi začneme tím, že se nám smrťák představí. Čau, já jsem Dan. Jsem Dan, smrťák. A jak mě vychovali, tak zabijím nesmrtelný lidi, no zabijím. Já jim pomáhám, protože oni nemůžou žít věčně, že jo? Kdyby žili věčně, tak na to potom taky umřou nakonec, na to žít věčně. I člověkovi z toho blázní úplně v hlavě, že jo? No, jinak jsem obyčejný člověk, mám kosu jako každý smrťák a tou samotnou kosou potom se snažím pomoct těm lidem. Takže já jsem Dan, ahoj. Výborně. A tento smrťák na své první misi potkává svůj doprovod, který se nám asi představí tady třeba zleva. Jo, já jsem Bergaš, trpasličí opravář stolu. Můj bratr Borgaš se za mě stydí, stejně jako celý zbytek trpaslíků, protože jsem zjistil, že já se to až stydím říct, ale já mám magické nadání. U trpaslíků to je stejné, jako kdybych přišel s jiným trpaslíkem za ruku. Oni to prostě neradi vidí. Takže jsem šel do smrťácké organizace a doufám, že mi splní moje přání, že mě trpaslíci budou brát takového, jaký jsem. Proč jdeme dál? Já jsem Pulčík a měl se Eindel. A vydal jsem se, přátelé mi říkají týdě, do světa kvůli tomu, že mám v rodině toho známého bratranec, který vlastní červou plantáž. A já mám podobný sen. Já jsem a chtěl bych si na to plantáž. Ale jinak se mám rád. Super. Jaký to je dobrý, dobrá nápad. Co jsi říkal, mladý? Čaj. Lidovej. Čaje. Jo, moc dobrý. Já jsem elfí kouzelník. Ne kouzelník, mě už trochu to. Zloděj. Trošku jsem. A je mi už moc let. Jmenuji se Hoci. Tady jménem Hoci na obranu. To jsem to chtěl říct. Jo, přání jsem měl nějaký. Já mám hrozně rád sladký a mně se z toho hrozně kazejí zuby a já bych chtěl, aby se mi nekazily zuby, abych mohl fůj rád sladký. Protože, kámo, zmrzlina je život. Co jsi říkal, mladý? Já jsem se jenom smál. No tak ty si mě budeš smát. Vanilková je hnus, kamaráde. Mango je život. Neboj, Pindio. Každá zmrzka je dobrá. Dobrá, tato skupina zjevně měla spoustu krásných přání a věřím, že ve smrťácké organizaci jste si vydělali spoustu popularity. To znamená, přiřadili vás ke smrťákovi, který jde, tak říkajíc, na první misi. Obvykle taková první mise znamená zabít někoho velice snadného, někdo, kdo prostě opravdu omylem zakopl o nesmrtelnost. Nicméně mise jako takové, tak se zadávají až těsně před tou danou lokalitou. Já to Moucha nechtěl udělat. Metra. Dobrá práce. Překonáváš správně svou práci? Ano, mi utekla. Téměř nesmrtelná, no. Ano. Pomohl mi pěkně. Každopádně, vyrazili jste na cestu, ve chvíli vám řekli, že budete se muset zbavit jistého principála Leblanca, což je principál ve městě zvaném Je m'appelle Joie.
To město se jmenuje v překladu, mé jméno je Radost. To myslím. Tak to říkají. Je to tak. Ano. A je to město plné zábavy. Lidé se smějí, lidé utrácí horentní peníze za věštkyně, za stánky s limonádou. Za zmrzlinu, přesně tak. A různé další akce, které se v rámci tohoto festivalového města konají. Vy dorážíte o týden později a dorážíte na útes, který vlastně je nad tím městem. Že to město je postaveno dole u moře, na dlouhé písčité pláži, ale jediný příchod, který je možný, tak je z vrchu ze skal. Postavili ho tak, aby člověk, i když stojí nahoře, oni ho vlastně stojí, staví jako takové foje, jako arénu, aby člověk, ať už kdekoliv stojí, tak aby viděl přímo centra, kde se občas dějí obrovské věci. Ve chvíli, kdy přicházíte, vlastně skoro k tomu srázu, tak si všimnete starového městečka, což je městečko, který vybude spousta poutníků, kteří sem přijíždí, protože upřímně dole ve městě se platí horentní sumy za to, abyste tam vůbec mohli přespat. To znamená, ti, co sem přijíždí zdaleka, tak si obvykle to městečko staví nahoře ve stanu. Když přicházíte, všimnete si dvou věcí. Za prvé, mezi stanama jsou obrovské billboardy, na kterých je napsáno zákaz vstupu s kápí, s čapkou nebo s maskou. Druhá věc, která vás zaujme, je, že vašemu smrťákovi na rameni přistane havran s zprávou. Obvykle vyrážíte na cestu, aniž byste věděli přesně indicie. Obvykle smrťácká organizace ty informace získá až posléze. A to znamená, to je všechno, to, co ty se dozvíš. My v tuhle chvíli dorážíte vlastně k tomu stanovému městečku, billboardy, práva. Spousta lidí a hluku. Nazdar, Pepany. Vezmu od Pepana ten věc, jo? Kluci, můžu? Jsem to sundat. Všichni hodně můžu. Jo. Je to jo. Musíme najít toho správného, víš, a co mu pomůžem. A vrána ti doma nastaví nožu. Sundáš. Je klovné, protože to je kolory. A... Dí? Ve zprávě je jen několik hesel. Zaprvé je tam napsáno, že se zdá, že jistý LeBlanc, tedy ten, po kom jdete, tak narazil nejspíš na zlatou rybku. A to přání se patrně týkalo určité formulace toho, že, jak všichni víte, tak smích prodlužuje život. Zdá se, že on toto přání sformuloval v tomto ohledu, a patrně se zdá, že to bude mít něco společného se smíchem ostatních, který prodlužuje život jemu. To znamená, můžete se toho chytit. Žádný sníh. Tak, v tuhle chvíli teda... Tady není žádný sníh, jsme na pláži, Dané. Nesmíme se smát, nesňat. Jo, tak. Ty každopádně přicházíš kápy. To a už si toho pár lidí i všimlo. Už se na tebe otáčím, mračej se. Beru svoji kosu takhle. Nemám mít kápy, nebo co? No, tohle tady píšou, přímo na té ceduli. No a já jsem úplně plešatej tady nahoře. Budu lesknout. To tady asi nikoho nezajímá, podívej se kolem sebe. Kouknu kolem sebe? Je to nějaký karneval, ne? Kápy, je to karneval, ano. Očekávali byste masky, očekávali byste opravdu různé kostýmy. A ty lidi kostýmy mají. Ale opravdu v oblasti hlavy tak nemají nic. Dokonce je pod tím napsáno pod pokutu. Sakra. No vidíš, můžeš jít třeba za hnusáka. Takže takhle, jak jsem... Přesně tak, krásně ti to vychází. Tak jo, tak já tu kapuci sundám a pléška rozzáří okolí. Tu když všichni ti lidi, co se na tebe koukali, tak si jdou po svých. A už to si tě nevšímají. Super. Kluci, ještě než začneme, já jsem přinesl takhle nějaký občerstvení. To je naše smrťácký, dejte si. Když to podáš takhle. Prodlužuje to život? Ne, právě zkracuje. Samý sladkostí. Paráda. Jo, cukr, to je dobrá věc. Zbrzdy nám. Tady kdyby taky. Já mám taky na mlíko, takže. Sorry, streamer. Chceš mi zabít? No. Já se to hodím. No nicméně. Kam tak jako tudy bychom měli jít? Já se vůbec ve městech nevyznám. Jsem celý život trénoval jenom pomáhání lidem. Já jsem taky pomáhal lidem hodně. Mě z každého města vyhnali hned. To je blbý. No a tak logicky, když koukneme na to město, ve prostřed by mělo být to nejdůležitější, ne? A zmrzlina. Tak, když vyhlídneš z toho útesu, tak já ti popíšu, vám to i ukážu, že to neuměl nakreslit, já nemůžu kreslit, takže to je takové veselé. Když dojdete k městu... Velikonoční ostrov, jasně, svým způsobem. Ale opravdu je, protože když dojdete na konec toho útesu,
podíváte se směrem dolů, všimnete si velkých schodů, jako jediných schodů, které opravdu vedou na tu pláž. Jsou široké, mají na sobě volánky a každý schod je v jiné barvě, jak kdyby tam prostě přiběhla armáda lidí a prostě každý nakreslila jinak. Nicméně to město, chtěl bych říct, vypadá jako cibule, cibule mají vrstvy, toto město má vrstvy. Ta první vrstva jsou hradby. Za těma hradbama, když mějte vysokých, jasně těch čar, vysokých dřevěných baráků. Krásně. Ty baráky jsou stavěny do výšky, nejspíš jak to stavěné na menším prostoru a je to třeba 5 pater. Řekněme, že ti architekti tady nebyli úplně úžasní, jsou to občas štítní baráky, ale jsou opravdu takový věžáky, dřevěný, kdyby se to zapálilo, lehne to popelem. Po další vrstvu dál je velký vodní příkop. Je široký třeba 20 metrů a vede přes něj 5 mostů, vlastně je to kruhovej půdory z toho té vody. A uvnitř jsou stany. Tam spousta stanů a i tam si všimnete mumraje lidí. Tam se nejvíc svítí. Tam jsou zapálení ty pochodní v různých barvách. Už je podle pohledu je vidět, že se tam hodně baví lidi, korzují se tam. A v rámci toho, řekněme, náměstí za tou vodou, tak je taky několik pódií. Jsou nějaké to oranžové, tam 5 velkých pódií. Aktuálně se hraje nejspíš na dvou. Na jednom je nějaká kapela, ale neslyšíte až sem, protože to je přece jenom daleko. A za každým tím pódiem je velká hlava. Socha. Kamená. A vložení její ústa vedou na to pódium. Ty pódia jsou propojená a vlastně tohle je všechno, co vidí. A následně samozřejmě vzadu tak je přístav. Je tam několik přístavních mol, kotví tam lodě, další připlouvají za obzor. A je už odsud je patrný, že město je. Nakonec se jmenuje, že jo? Mopelžuva. Dobře. Hladost. Takže šéfe, kam teď? No to mě povězte vy jste spíš průvodci. Jsem tady od té práce konečný. Co zaměřím? Na obo. Chtěl bych ho ranou. Chtěl bych ho ranou počasí na další hodiny v tomhle případě. Tohle hraničáři umějí, takže si hoď na odhad počasí, což je naprosto legální dovednost. 10 stěnou kuskou. Je to ilegální. Je to ilegální dovednost. Okay. Ty blázne, ty úplně, jsi rosnička takhle. Rosničky nebudou mít co žrát kvůli tobě. Já si možná. Odhad počasí tam byste měl. Předpovídání počasí. Předpovídání počasí. Předpovídání počasí. Předpovídání počasí. Předpovídání počasí. Ty hrozně víš, mladý. Nože, v tuhle chvíli je podmračeno. Poznáš to podle těch velkých nadzusených mraků. A se většinou dobře poznává. Je odpoledne. Je kolem 16:00, ale na obvyklou denní dobu je trošku zataženo, ale ty naseješ vzduch, necháš na sebe proudit sílu přírody. Vánek od moře, který je chladný, a ve hraničářské oko zaregistruje, že tam vzadu za obzorem, tak se zdá, že se tam formuje něco většího. Máš zhruba 90% jistotu, že v 8 hodin, teď je tak 4, pokud teda měříme čas, tak začne pršet. Ale bude to slejvák. A dle tvýho odhadu díky té 15, tak jak tak nasáváš, jak to proudí, si říkáš, biozátěž 3. Jo, je teplo, je dusno, tak to bude tak půl hodiny trvat. Od 8 do půl 9 bude ale totální průtrž. Jinak se zdá, že bude relativně jasno a... Takže on to tady popisuje 10 minut, tak to zhrneš na bude chcát hodně. Že jsme v hovně! Hodně! Jo, hodně! Prosím tě, jak kdy? Za 4 hodiny. Okej, tak to asi máme 4 hodiny teda. To nezačne pršet, že jo? To bych z toho tak pochopil. Nicméně ten déšť by mohl být dobrá věc pro to, aby se ostatní přestali smát, ne? Když počkáme, jakmile začne pršet, tak všichni budou muset někam zalíst a budou z toho celý naštvaní. A proč by se měli přestat smát? No, když mám tadyhle informaci, podívej, že zlatá rybka mu dala něco s přáním, že smích prodlužuje život. Takže hledáme nějakého klauna. Možná jo, nebo někoho, kdo se hodně směje, nebo kdo okolo sebe má hodně lidí, kteří se smějou. Nebo nepracuje v Indiánovi. Nemáte nikdo aloe veru. Chtěl bych ho vyléčit. Škoda, že nemáte peněz. Pojď si dá první pomoc. Já to ani nemám.
se, chceš kámo zdravý jak vínko. To je ti líp. Zapomněl jsi na to. Všechna ta slova, která k tobě přišla z té jedné strany, tak z té druhé odchází. Budeš dobrý, mladý. No nicméně, pojďme asi teda dál. A kde chceš začít? Zkusme hledat místa, kde se fakt hodně smějou. To je prakticky stejné město. Tak třeba tady. Dobře, můžeme se zkusit optat. Umíte někdo trochu víc mluvit s lidma než já? Ale tak šlo by. Tak zkus se zeptat, co tady ten principál. Tak já se zeptám toho pana tamhle. Budu za týpkem. Dobrá. Prvního, koho potkám, prostě úplně někoho si vyberu náhodně. Aha, ať tam pán. Dobrej. Dobrý den, přišli jste na festival? Jo, vyloženě. Prosím tě, nějaké leblánky tady, nebo... To je tady největší principál. No to jsem si přesně myslel. Vy jste se přišli podívat na jeho vystoupení. Jo, tomu věř, bráško. To on hraje dneska. No to jsem doufal. Leblanc. Principál Leblanc, no ano, je to velká figurka. Víte, on je takový vysoký. A říkám vám, ten když mluví, lidi padají smíchem. Ale vyloženě padají, on mluví a oni padají. Jo, jakože se popadají za břicha, normálně. To je jako velká akce, no. Od dneska bude, no. A kde? No. Tak jako všude. Jak všude? No, on to má různě, ale já jsem taky přijel včera, že jo. Já jsem jenom viděl spoustu plakátů, říkají Leblanc, já se na to taky ještě musím zeptat, ale podle mě, když dojdete do města, tak tam to bude vidět lidi. No, pustí nám. Nějaký program někde, no. Nevidíme. No, to byste, jak říkám, museli byste dolů, tady my, že jo, se jenom připravujeme. No, jasně. Ale co? No. Hraje na vodě. Na vodě? Na vodě. Není mu z toho špatně? To nevím. Tak se opak zeptáme, když tak. A proč to potřebujeme vědět? Nevím, tak no. Chceš pomáhat lidem. Asi jo. Nespíš jsem se chtěl zeptat, pustí nás do města jen tak? Jo, tohle. No, samozřejmě, pokud zaplatíte vstupný, že jo? No to jsem si mohl myslet právě, že jo. Kolik? To stojí dost, no. Jako průměrný sedlák to vydělá tak za 2 měsíce. Ale zas to máte na 2 dny. Vy jako podle kosy soudíte, že jsem sedla? No já jsem jiný lidi s kosou neviděl. No, to chápu, no. Asi jo, asi to dává smysl. A ty jsi sedlák? Ne, já jsem kovář. Jak dlouho jsi šetřil? Já jsem to šetřil měsíc. Tak vybal peníze, mladej. Ty jsi profi zloděj, čoveče. Tak vidíš, jak absolutně... Víš to, hoď si na přesvědčování. Nebo na charisma. No tak asi tak 1 000 000. Sorry, 15. Hele, on vytáhne měšec. No podívejte, já fakt na to mám, já jsem na to opravdu šetřil dlouho. Vy jste od těch, že jo? My to musíme zkontrolovat, aby tady byly nějaký obejdové, co se tam chtějí jen tak vetřit, ukažte mi to. Vy jste od těch KKG? Něco takovýho. Tak tady máte. Ten měšec prostě, já dám ho hraničářovi instant. My to teď půjdeme zkontrolovat dozadu. Hned jsme zpátky. No počkejte ale! Hned jsme zpátky, tohle je důležitá věc. Já to potřebuji. Důležitá. No, mega. Hned jsme zpátky, dávám ti své slovo, trpaslíka. Prosím tě, 13. Víš, že trpaslíci nikdy nelžou. No tak když to říkáte, tak jo, tak já tady počkám, ale budu tady, jo? Já jsem to chtěl být jenom hodinu, stihnete to? Samozřejmě, na mou čest. Ale je to v pohodě, je to debil, jdeme. Použiju najdi ukryt. A pak, že je to blbé. Pravděpodobně, jestli to je orientace, tak 11. Hele, zaměříš se na celou oblast. A zdá se, že když se schováte kdekoliv dole na pláži pod ten velký převis, tak nemá šanci vás vidět. A ano, asi je tam spousta jeskyní, ono zdá se, že tím, že je to pláž, opravdu, která má třeba 200 metrů na dílku, tak tam těch jeskyní bude spousta, protože tady vymlela voda, že jo, která sem neustále připlouvá. To se na chvilku zdej. Tak jo. Můžeme třeba do města, tam za náma nemůže, nemá prachy. Dobrá myšlenka, chlapče. Tady to vidíš, peníze kazí charakter, kdyby měl peníze, není tak blbej. Pomohli jsme mu. Pomohli, jo, pomohli, mega moc. Já tak jako přepočítám, kolik tam bylo. Já, hele, tak 7 platů kováře. Podádem třeba... Kolik nás pustí? 350 zlatých. On si fakt našetřil, no. Ale tak jako stejně by to proflákal za 2 dny. Jako nejspíš jsem kvůli tomu přijel, no. Asi byl připravený, že koupit si ty proslavený zmrzliny. Chtěl si jít zajít k té věštíni a
Já si upřímně myslím, že tahle lekce je pro něj mnohem cennější než rozhodně, ty dva dny. Jeho dětem, kterých je pět doma, když se těšili na ty dárky, tak se to určitě bude líbit, no, tohle lekce. Ale lekce, je to, to cená zkušenost. Rozhodně, jakoby, tak od toho jste tady, že jo? Jo, chlapí zlodějna, to je řemeslo jako každý jiný. Ale je jiný způsob zlodějny, než jsem čekal úplně tohle, co děláš. Každý to dělá po svém, chápu. Tak, banko, veď. Jdem se teda na chvilku asi zdechnout. Hele, řekněme, uběhne 20 minut, jste zdechlí, jako, ono upřímně opravdu, když vlezete do toho města, tak jste jako rád pohodě. Jako kdyby nás našel, tak mu stejně dáme facku a co jako, to je úplně jedno. Ty peníze, které máte v tom městci, tak vám docela bohatě stačí na to, abyste prošli všichni. Pokud teda vcházíte dovnitř. A nicméně, jediný co vás, můžeš si škrtnout zase všichni? Jediný, co vás u toho vstupu zaujme, tak je opravdu zase cedulka. Tam je tam obrovský, nebo ne obrovský, je tam stánek s mnoha novinama, nejspíš s programem a v takovým malinkým walkinku tak sedí člověk pomalovaný černobíle. Vždycky na vás kouká, ta brána je obrovská, ale hlídá ji relativně dost vojáků. Zdá se, že tady dělat nekalý věci je minimálně řekněme riskantní. Když procházíte, tak se na vás tak dívá, když vám odpočítáte lístky. Mládenci. No dovol. Já tak říkám každému. Řekněte mi, není někdo z vás smrťák? Hele jo, to, že jsem starý, neznamená, že si umíš smát, kamaráde, jo? My tady platíme spoustu peněz. Víte, říká se, že mají do města přijet nekalé živly dělat nekalé věci. To znamená, já mám tady napsáno, že se vás mám zeptat. No tak se zeptal a my jsme v pohodě. Těšilo nás. Dobrá. Kdybyste náhodou potkali někoho, kdo vypadá jako smrťák. Nabíhám sem, když tak neboj. Poznáte to podle kápě a kosy. Tak mi řekněte. Řekněte mě, anebo najděte někoho z KKG. Jo, to jsou ty, jak kontrolujou tady. To je komando kapitána Gorgonzo. Ty tady mají pod palcem a hledají jisté muže, kteří by sem prý měli dojet. Takže když to zvládnete, tak to nalažte. Je na ně vyhlášena veliká odměna. Spolehněte se na mou trpasličí čest. A víte, že trpasličí čest něco znamená. Já vám to tak úplně nevěřím, ale... Ale já vám dávám slovo. No tak to ovšem mění úplně všechno samozřejmě. Víte, kolik já jsem tady slyšel slov? To teď říká každý druhý. Nemám na vstup, ale dávám vám slovo, že až vyhraju. Ale já mám na vstup a ještě dávám a slovo. No dobrá. Ale jak říká? Bacha na smrťáky. Přesně, jsou pěkně nebezpečný. Kolik teda za to? 450 zlatých. Na hlavu. Takže takových 7 výplatkováře. Možná 8. Na hlavu. Jste 4? Takže 28 výplatkováře. No tak to je neskutečný. To je hodně výplatkováře na jednom místě. Tak my možná spíš půjdeme hledat smrťáky, ne? Nebo ty kováře. A za takového smrťáka byla by nějaká odměna? No, čak. Jo, to je ta odměna. A vaše slovo má něco znamenat, mládenče? Jo, je to prostě trpasličí čest. Dobrá. Tak už prosím běžte, máme tady frontu, jestli jste si nevšimli. To by ty takhle zdržujeme. Kdyby ses nevykecoval, tak už mohl být dokrát vevnitř, kamaráde. Pak skáže, že páně vstupuje trvnitř. Jsem nečekal, že budou mít tak dobrou ochranu, že se budou ptát, jestli náhodou nejsme smrťáci. Jo. Vypadá to, že to bude hodně těžká mise. Každopádně vaše organizace je jako ryze tajná, jo? To je důležitá informace, která měla být řečena. No to byla. Jak po nás být? Zase tak tajná není, no? Jako tajná organizace, ona se ptá každého, kdo prochází, jestli náhodou není členem té tajné... Okay. Takhle, on asi netituloval tu organizaci, ale tu pozici. No, může to být to tež. Já jenom, jestli jsem se nepřeslechl. Nepřeslechl si. Se. No, byl nějaký vlezlej, no. Hoši, ale tak pojďme teda dál. Tohle to prošlo, dejme tomu jak po másle. To by 450 goldů na takovou malou panta? Na základ určitě. Mohl by si skoupit tak 1 hektar. Jo, jdeme. No, já si myslím, ty. Dobrá, tady to asi vezmeme z části mechanicky. Jakože já předpokládám, že to, co budete chtít teď dělat, je asi zjišťovat informace. To znamená, uděláme to tak, že teď jsou teda, řekněme, teď je půl páté, řekněme 16:30. To znamená, uděláme
vždycky jeden hod na cca hodinu. A mechanicky to provedeme tak, že ať už se rozdělíte nebo ne, tak si budete házet na... Na co? Na tep města, odhad prostředí, na cokoliv s komunikací mezi lidma, na cokoliv, co vám umožňuje buď se zorientovat někde, anebo se ptát přímo lidí. Přesvědčování je třeba ideální. Ta. K tomu si hodíte ale i na skrývání. Protože jak už jste zjistili, tak se zdá, že tu nejste úplně vítaný. Skrývání není úplně dobře. Nicméně vždycky hází pouze jeden člověk. To znamená, pokud se rozhodíte třeba na dvě skupiny, tak jeden z vás zhodí na ohledání a ten druhej na skrývání. Může se stát, že třeba se nechcete skrývat. Znamená, můžete jít třeba dva, jeden a jeden, ale potom samozřejmě riskujete bez toho hodu v té dané skupině, že budete odhalení. Pokud půjdete ve třech a dva z vás budou házet třeba na skrývání, tak dostáváte bonus. Je to vyloženě na vás, kolik chcete získat informací, jestli se rozdělíte tak, tak nebo tak. Tak hlavně, že to není složité. Hledat ve městě, bohužel, tak to velké. Co ten pan říkal? Mám ti to napsat? Nebo ti mám podat nějakou bednu? Tak jak to uděláme, šéfe? No, tak já bych se radši vydal s někým. Vy se klidně rozdělte, ale s jedním z vás půjdu. Jo, já se úplně necítím mezi lidma dobře. No hlavně máš tu kosu, že? A pak mám tu kosu taky vedle toho ještě, no. To by mohl být docela projeb. A pak mě ještě, pak mám tu zbraň, že jo? Já možná půjdu jo, s tebou. Tohle. Lidé věří mé trpasličicti. Když tak je krásně umluvím. No tak to beru. A já půjdu bez tebe, mě to vyhovuje. No to děj teda. Já půjdu teda spíň, jo, jestli jsem to pochopil dobře. Tak jo. Tak my půjdeme spolu. Půjdeme spolu. Se tady já budu mluvit a ty si budeš dávat pozor, aby tě nikdo neviděl. No to, tak jo. Tak já si dám kosu za zásobu. Ještě mi teda ty skupiny vždycky řekněte, v jaký sféře tady vlastně toho města budete pátrat. No. Jestli chcete jít mezi lidi, jestli chcete jít prostě zeptat do hospody, blablabla. Ale chceme jít mezi lidi. Je to někdo, kdo našel zlatou rybku, to znamená pravděpodobně měl tři přání. Hledáme někoho, kdo rychle zbohatil, objevil se nově, je nějaký, víš co, prostě splnil si ještě jiné přání nebo něco takového. Zkouším se ptát na někoho, kdo prostě z ničeho nic objevil ve městě, najednou je z něho velký pán, přijel ve zlatém kočáře, něco takového. Tak jsem se dozvěděl, že to je principál LeBlanc, který je tady poměrně hlavním principálem, takže... Ale je to vlastně tak, já jsem zase, ty vole, mi to dneska nemyslí. Takže hádám, že se bojí skrývat. Když si řekl tu věc, tak mě spíš napadlo ryba. Rybář je taky varianta, ale my pořád jsme u toho, že my víme jeho jméno. A dokonce víte jeho pozici. A dokonce víme, kde je. A že večer vystupujeme. Spíš, kde se vyskytuje ten? To nemůže být tak těžké. Vyskytuje se prej na modu na pódiu. Ok, tak beru zpět. Že byl na mohle pódiu. Lidi, kde je LeBlanc. Dobrá. To je takhle jednoduché. Takže celkem... Ještě, že já jsem ten mozek a ty seš no, to skrývání. Je to důležitý, je mezi vám vidět jasná dynamika, za to jsme rádi. Okay. Takže jeden z vás, ty se teda ptáš, druhý na skrývání. A druhá skupina? Na skrývání to mám. Tak hledej, já budu hledat taky, já hledám zmrzlinárnu. Ne, já bych začal jako tam u toho stánku a kouknul se na nějaký ten program. Já jsem zkušel vyloženě jako zjistit, kde má být. A šel rovnou na místo. Rozumím. Rád dokoupit dvě zmrzky. Výborně. Bankový. No jistě. Berme to jako skrývání. Já vás poprosím dvohody. To je detektivka jak cibi, si on to najde, vole, na plakátu. Hele, přidáváme k tomu obratnosti, když ten skill není. Nemáme? Jo. Hele, já mám desítku na kostce jenom. Sieben. 14. 10. 9. Asi 9. 14. 7. Sice na třikrát, sice jsem si to musel dvakrát ujasnit. Jasně, spočítat, to je důležitý. Já myslím, na co se ptám. Tak. Na chviličku se rozdělíte. To se jenom tohle je rychlejší způsob, jak získat cokoliv, co budete potřebovat následně. Protože přece jenom zabít jistýho člověka, řekněme v mezi velkým davem, nemusí být tak jednoduchý, jak se zdá. Jsi se šel ptát mezi lidi, kde aktuálně je LeBlanc. Kryl ti záda smrťák, to znamená, vy vlastně proudíte mezi těma lidma, přidáte se do davu, když tam tak ohrnuješ se loktama, odkazuješ se na svou trpasličí čest. Kdyby nikdo nevěděl. Ty jdeš za ním a že ho kontroluješ. Něco špatného není. Nic. Dokážeš ho v jednu chvíli strhnout, protože kolem prochází
strážní, protože jsem to tvoje kosa by mohla, no spíš jsi tady teda problém ty než on, ale nevím, že... Bacha, jdou po mně. Bacha, jdou po mně, pojď. Jdou po mně, schovej se. Každopádně, mezi lidma se dozvíš, že LeBlanc aktuálně sídlí v té hlavní soše, v té hlavě. To je, co je tam nakreslená zeleně. Je to vlastně socha, která, je to socha hlavy a úst, modrá, která je největší. Dokonce jí kape z nosu. Je takhle sofistikovaně, vyrobená, je obrovská, je prostě obrovské vysoká, asi 10 metrů. A oni ti řeknou, že LeBlanc sídlí uvnitř, že si ji jakoby pronajal nejspíš a že vlastně většinu svých vystoupení a většinu svých tour tak začíná tam odsud. To znamená, vždycky vyleze ústy na pódium, přejde mezi lidma. A potom jde si dělat cokoliv. Ale zdržuje se teď nejvíc tam v té oblasti. Mm-hmm. I to je dobrá informace, co jsi sehnal. Několik lidí ti dokonce i řekne, že se to úplně nedělá často, že by si to pronajal jako jediný principál. Že se tam i třeba občas střídají, protože oni v nose a v těch vyšších patrech částech tak mají kanceláře. Protože obvykle ta hlava je kancelář a dole je nějaká atrakce, kam můžou standardní lidi. Ale on si to pronajal sám pro sebe, teď tam nikoho nepouští a... Není to úplně tradiční, ale prostě je tam třeba poslední dva týdny. A tam odsud odchází. Mezitím vy jste se soustředili především na plakáty, propozice, na letáčky, které jsou dostupné po městě, což vám taky nějaký čas zabralo, protože najít ty správné místa, kde to visí, že dobře, aby se to dobře přečetlo, tak já jsem malý, no. Taky složitější. Zjistil jsem několik věcí opět. Dneska má velké tour. Tour de řeka. Je to zajímavý název pro řeku, ale je to tak. Je to totiž kanál, ve skutečnosti ne řeka, ale... Tour de kanál zní trošku hůř. Je to Tour de kanál. Ta Tour de kanál by měla začínat u mostu Un, což je ten první tam zleva. Un. A měla by začínat 21.21. Slibuje to obrovskou podívanou přímo z jeho vlastní gondoly, na které on bude stát a bude dělat ten svůj program. Zdá se, že to je stand-up komik, mimochodem. A zdá se, že tam teda začíná to obrovský tour. Na druhou stranu, na těch propozicích je i několik menších vystoupení, které měl mít ve městě. Přibližně někdy mezi čtvrtou, to znamená už teďko, někdy zhruba do sedmi, tak odhadnete. Má někdy mezi čtvrtou a sedmou má menší vystoupení po městě a následně 21.21 začíná Grande Tour de Řeka, ve které se představí teda ve své monumentálnosti. Mezitím ale, co tohle zkoumáš? Tak tvůj společník hoď si na obranu. Tak jde po zmrzlině. Má to sedmičku, to znamená, našel si kvalitní zmrzlinu. Nicméně během vašeho zkoumání, tak si mě upoutáte pozornost. Já jsem hodil 9 mimochodem, ne 7. Já vím, ale hledání zmrzliny. To znamená, všimnete si vojáka, nejspíš gardista, který tam prochází, má tabard, na který má napsaný velkýma písmenkama KKG. Jak už víte, tak je komando kapitána Gorgonzoli. A chviličku, třeba 10 minut během toho, co hledáte, tak vás sleduje. Si z toho nevšiml, protože si jed zmrzku. A druhou jsem nesl, aby se mi neroztekal. Přesně tak. A ty mezi tím, co skoukal na propozice a vykoukl si, že jo, měl si nepříjemný pocit, ohlídnul si se, jsi hraničář, tak si všiml, že ten voják vyloženě se třeba opíral, kouká na vás, pokračuje dál. A sledoval vás takhle třeba 10 minut. Má zdáte, že jste upoutali jeho pozornost, že jste si nedávali úplně pozor. Můžu jít za ním? Vlastně. Kouká, proč teď? Já tu hlídám pořádek, pane! Je mým úkolem hlídat pořádek v ulicích. To je tričko nějaký kapely, nebo? Komando kapitána Gorgonzoli. My jsme nejlepší hlídači na celém světě. Máme za sebou akci z Obry. Vypátrali jsme, kde sídlí hypogryfové. Hlídali jsme princez! Můžete nám obsat nějaký název? Hlídali jsme princez z tamtoho místa. Hlídali jsme princeznu z onoho místa. Ty místa jsou daleko od sebe a my jsme je hlídali oba na jednu. Všichni v tom vašem spolku takhle hodně mluví? Ano, máme spousty referencí. A vy se mi zdáte podezřelý. Podezřelý? Můj klient si žádá ochranu. A váš obličej je podezřelý. Na to já mám nos. Jak váš klient? Kdo je váš klient? Proč? Principál LeBlanc. Ah. Ano.
Vy jste taky ty, co tady vypisují nějaký ty odměny, že jo? Ano. Jakže to bylo? Co tohle dáte, s kým bych vám mohl pomoct? Kápy a kosu. Kápy a kosu. A kohokoliv, kdo se příliš zajímá o pana principála. A to vy jste. Já vás viděl. Koukal jste na plakáty. Pak jste šel tam vedle. Pro pozice. Pak zpátky. A zase pak. Já jsem... Nikdo se nekouká na plakát, pro pozici a pak zase plaka. Já jsem strávil 2 měsíce tím, abych svůj 7-týdenní plat mohl investovat tady do tohohle města a bych si to nejvíc užil. Tak si musím rozvrhnout čas, mám jenom 2 dny. Rozumím. Jak říkám, ta druhá propozice je podezřel. Tak děkuju. Dávejte si pozor. Vy taky. A hledejte. Pak odkráčí pryč. Tady máš zmrzku, mladý. Tak děkuju. No to bych prosil. To je mangová. Je mangová. Jo, trefil se. Dobrý host. Nepodvedli tě. To bys si mohli zkusit, já mám na zmrzlinu nos. Dobrá, někdy v tuto dobu se scházíte s druhou skupinou, která nejspíš pátala po něčem jiným. To znamená, že máme nějakých 17. Tak co jste zjistili? Ale měl by vystupovat víceméně po celém tomhle městě, aspoň tady to píšou. Ale začínat by měl na nějakým mostě UN, že bude 21-20? 21-21. To je to. 21-21. Jasně. Myslím si, že bychom ho měli dostat dřív, než budou oči celého města mířit přímo na něj. Měli bychom si pro něho dojít přímo do té hlavy. To bude tyku. Jo, to jsme zjistili my. Musí. A jo, vlastně by to jsme zjistili my. On bydlí v té hlavě. Celou si ji koupil. Pro sebe teďkon. Normálně to koupí třeba 5-6 lidí, ale teďkon to má jen on. Ale asi to bude trochu hlídaný. Nebo na hlavu úplně. Nemyslím si, že to bude hlídané víc, než když na něj bude koukat celé město. Tou dobou bude podstatně nedotknutelný. Hlavně má večer pršet, ne? Takže asi se schová, když bude pršet. A to má předtím. To máš. Tak. No to jo, no tak on vystupuje i předtím, si říkal. Možná ten vystupuje ve stanu. No to jo, tam neprší. Říkám, prší ve stanu? Pojďme se podívat na tu hlavu. Trošku jí oblídnout, najít třeba nějaký vchod. Třeba si objedná jídlo nebo něco, můžeme je... Můžeme mu dovézt. My bysme byli, dáme jídlo. Jo. Budeme bojit. Já budu dělat plněného tepaslíka, jenom mě dáte na ten podnos a zavezete dovnitř. To by asi. Klidně nevím, jenom bych přitom dával pozor na ty lidi s těma divnýma tričkama. A proč? EKG. No. EKG. A jeden už se mě vyptával a strašně se zajímají o každýho, kdo se zajímá tady o toho banku. Proč? Vypadá to, že si najmul spoustu lidí na vlastní ochranu. Takže on je umělec, který chce vystupovat, rozlepí plakáty a lidi, co si ho čtou, poserou. Jo. To je ta strategie, za kterou on jde jako... Podle mě měl špatně udělaný business plan. Dělá to dobře, to musím říct. Dělá to fikaně. Jestli jdou po někom, kdo po něm jde, tak co kdyby jsme takhle jako celé to město oblekli do stejných věcí, jako máme my? Dáme nějakou kampaň velkou? Propagujeme pláště černý? Teď jsme neměli ani prachy na vstup. To je pravda. Ale poslouchej, když oni hledají lidi, co jdou po něm, takže oni jdou po těch lidech, tak my můžeme jít po těch lidech, co jdou po těch lidech, co jdou po něm. No, že bychom celý tady, KKG. A nebo si vezmeme jejich mundur. To není vůbec špatný nápad. A taky bys mohl zahodit tu kostu. Ne, ta k tomu patří. Jak se asi jako zná, že ti člověk chce pomoct? Nemám teleskopickou, jak asi? Když ji ztratí, tak dostane kvartální malus. No. Korporát, to je firemní kosa. No, to je firemní. Na leasing. On jí má v evidenčce. Tak to potom chápu. Nemůžu podívat, tady to má nápis. Dělat. Jak je jednou firemní, tak je firemní prostě. To pak platíš pokuty, když to ztratíš. Přesně. A nejsou bonusy ani benefity, já tomu rozumím. Mám no. To tak zase kydou. Vám by se ty přání nesplnily třeba, že jo? No to by byl průser. No.
No takže potřebujeme vykuchat 4 týpky, co mají na sobě EKG a prostě je zboří. A jeden z nich musí být trpaslík. Jinak mi to bude plandat. A jsou vůbec nějaký trpaslíci, který jsou EKG? Zatím jste si žádného nevšimli. Což neznamená, že neexistují. Já jsem docela šikovný, ti to zapošiju. A třeba jsou jenom děti v EKG, to by stačilo, ne? Ale musí být pořádně udělané. Najdem plus ty děti v EKG. Stačí velký týpek, zapouštím to na nohavici, to budeš dobrý. Nohavice a rukávy. Rukávy nechal, máš ramena jak parapety. A tu sudlici musíme přelomit v půli, pak to půjde. Ale já nemám nic proti čtyřnásobný vraždě, ale... Co? Jo, máš se ještě spoustu co učit. Prostě pomalovat bílý trika. A kde vezmeš bílý triko, ty Antare? Vypadám jak hippík, že tady patiku, nebo co? Máte pravdu. Úplně jednoduchý, najdeš borce, najdeš mu ledvinu, vyřízneš, vezmeš triko. Jako ten graf Karpatský. Au. A takhle probíhá polovina smrťáckých akcí, samozřejmě. Ještě není ani 9 a mě už bolí huba normálně. Ve smutnosti je 9. Za 5 9. Pravda. Oh, musím rozmasírovat. Dobrá. Pochopil jsem z toho, že detektiva je. No a co s tou hledáme ty 4 lidi? A obchod s barvama. A tak do té hlavy určitě půjdou i nějací jiní lidi, než jenom vojáci, že? Doufám. Já cestou pokokuju po každém, když mě stojí zády a je EKG. Jako kdyby se objevilo dítě v tom, v té zbroji, tak to jako musíme řešit. Rozhodně. To se prostě nenaskytuje dvakrát. Nebo ne. Ať to schrne. Blížíte se k hlavě, míříte k hlavě a každý mi tady řekněte jednu věc, kterou chcete po cestě dělat. Já se dívám na děti ve zbroji KGB. Hledáš teda členy komanda kapitána Gorgonzoli, kteří by byli nižšího vzrůstu. Kaj, hoď si postřeh. Dál? Ty věci, které mají na sobě, jsou černý oblečení a bílý nápis? Nebo jakým způsobem je to tam daný? Hele, je to žlutý. To žlutý ten nápis. A na nějaký ne, je to žlutý mundur. Žlutý mundur? Je to žlutý mundur s, řekněme, bílým nápisem, který je v černém ohraničení. Je to tak? Mají to hezký. A nejspíš hodně vydělávají z těch zakázek, že jo, z tamtoho a tamtoho. Ok, hledám žlutý mundury v první řadě. Dobrá, to znamená, ty se připojuješ k trpaslíkovi. No, jakože bych chtěl koupit někde třeba, jestli tam jsou obchody. Jo, vyloženě obchody s oblečením. Dobrá, hoď mi taky, tak mi hoď taky na postřeh. Co zbytek, mezi tím, co tam míříte? Já bych chtěl, protože jsem už jako bojím tady z těch hajzlíků, tak... dávat pozor, jestli na nás někdo nedává pozor a prostě jako trochu se jako schovávat. Výborně, máš tam teda nějaký skrývání? No. Lov. Když ho ulovíš, tak nevidí. Ale lovecký schopnosti teoreticky taky využiješ k stopování. Dobrý, hele, tak stopování můžeš hodit. Okay. A? Hoď si. Já budu hledat někoho, já se ještě nebudu házet, já budu hledat někoho, kdo taky může prodat mundur, ale ne jako oficiálně, ale jako shady trošku, rozumíš? Někoho, kdo umí šéfnout, takzvaně. Ty máš jako zloděj asi odhad lidí, že jo? To mám. To je města, něco takového, a to tam dovednost odhad lidí, tam něco taky je tady, jo. Odhad lidí. Takže na to si hoď. A? 11. Dobrá. 9. Já 8. Aha. 15. Chudá. Vyrážíte k té hlavě, tam musíte skrz vlastně většinu toho města a přes jeden z těch velkých mostů, přes který půjdete, tak se jmenuje Dukes. Už asi chápu, jak se mi ty zbydlí, ty jo, mají to dobře nazvaný. A vlastně dostáváte se do tržní části tohohle města. Zdá se, že za tou řekou tak začíná ta opravdová zábava, že z druhé strany, odkud jste přišli, tak lidi bydlej. Asi vydělávají na turistech, kteří sem přijíždějí, mají tam nějaký putiky, kde se dá přespat. V této části jsou především stany, kamenné budovy, těch asi stálejších vystupujících a opravdu těch velkých 5-5 vysokých
jevišť, za kterými jsou ty hlavy. Mezi každýma těma dvěma jevištěma tak je právě tržní sekce a každý jeviště je s dalším spojený takým vysokým kamenným mostkem. Skoro to vypadá jako hradba. Zdá se, že jsou tam dokonce i vstupy snad nebo co. To znamená, že asi zatím budou žít ti lidi, co vystupují. Tady se teda nakupuje. Touhle částí teď jdete, je tam opravdu velký mumraj. To znamená, zaprý ztratit se tam je snadný. Nedostat se na místo, kam chcete, je naopak docela jednoduchý. Vy na druhou stranu teď zaměřujete na něco jiného. Hraničář vás spolehlivě kreje. Vy jak postupujete tím městem, tak občas opravdu musíš je třeba stáhnout za nějaký stánek, když zastavte tudy doleva. Víš, protože vás opravdu prochází tam stráže a několik z nich má na sobě kákáru. Jeden. To znamená, asi dvakrát, třikrát se ti úspěšně povede je všechny stáhnout tak, aby si nevšimli vašeho smrťáka, který podle té kosy by tady mohl být rozeznatelný. Ty jsi se soustředil a snažil se odhadnout, jestli by tady byl někdo, koho by si mohl na sebe teda oblíknout, kdyby bylo zapotřebí. A stalo se to v polovině cesty. Skutečně díky tomu hodu, který si teď právě provedl, tak zjistíš, že jeden z nich je dokonce trpaslík. Chudák. No, co se dá dělat? Z téhle vzdálenosti si nejseš jistý, jestli by ti ty věci úplně přesně seděly. Na druhou stranu, hele, je to asi to jediné, co bys mohl najít. On tam zrovna procházel mezi stánkama, bohužel si ho ztratil relativně rychle, ale ví, že existuje. Ty jsi se snažil zaměřit na něco, co by připomínalo jejich mundury na obchody a... Hele, našel si jeden, kde by se dalo nejspíš koupit oblečení, který je tomu vzdáleně podobný. Na druhou stranu, tím střihem to úplně neodpovídá, ale možná, kdybyste se hodně snažili, tak by se to dalo využít. Ty zhledal... Dílera mundurů. Dílera mundurů. Jsem v postranních uličkách, skrývám se ve stínech. Hodil jsi 9. Hodil jsem 10, dokonce myslím. Nejsem si jistý, že to bylo 10. Dobře, zatímco jste šli k té hlavě a k tomu hlavnímu jevišti, tak vlastně v té hradbě, která vede mezi těma jevištěma, tak si s tím 2, 3, 4 podezřelých lidí. Ne ve smyslu toho, že by tady vyloženě působili podezřelé, protože lidi si jich nevšímají a když to ukážeš ostatním, tak nemají pocit, že jsou jiný, ale ty, že jsi zloděj. Navíc jsi zkušenej zloděj, že jo, velice starý zloděj, to znamená máš tohle ve oku a máš pocit, že tamhle v tom rohu té hradby by se nejspíš mohl nacházet černý trh, čistě podle toho, že tam opravdu zjevují lidi, kteří nejsou podezřelí, čímž pro tvé oko jsou podezřelí a hádáš, že kdybys tam někde v té oblasti pátral, tak najdeš vstup. Patrně tady bude černý trh pod zemí. Pořádný undergroundka. Tak. A v tuhle chvíli se dostáváte teda už vlastně před tu sochu. Na první pohled je zjevný, že tam je pouze jeden vstup. A to jsou ta ústa. Mm-hmm. Velký vlastně dveře, dvoj křídlí ještě navíc. Navíc jsou vyvedený v nich zuby, takže to vypadá hezky. A celá ta socha vypadá vlastně moc pěkně, jak říkám, kape jí z nosu, vlastně kape na to jeviště, který je částečně je tam hladinka vody, která stýká po těch všech stranách a tak nějak nejspíš do kanalizace. A ono, jak je to posazený u vody, tak když tady občas třeba asi spláchne příliv, tak možná se sem i nějaká voda dostane. Co vás zaujme je, že u těch dveří stojí 3 členové KKG. A vypadají ostražitě. Na rozdíl od některých strážních, kteří jsou v tomhle městě, tak tihle se zdá, že dělají svoji práci velice poctivě, velice dobře. A navíc přístup je z jeviště, který je nad zemí. To znamená, bylo by potřeba po schodech, po něm je dveří. Jsem nevěřil, že uvidím většinost, ale už máš ty. Dík, no. Já taky ne. A co z ní prosím tě teče? Asi voda. Asi, jo. Okay. Můžeš to i teoreticky zjistit. Jsou taky velký kapky, jo, takže když si po to stopneš, jsou místa, tak... kde by z toho rosu sněžilo, tam už jsem byl taky, pánové. No. Mě tak napadlo, když oni tak koukají po týpkovi v plášti s kosou. Tak co když... Třeba plášť a kosu. No, co kdybych ti takhle tu kosu jenom půjčil, pak mi musíš vrátit teda, ale... Jo? Tak jemu dáš kosu a mě dáš plášť. Ne, plášť nedám, ten je můj. Tak jo. Tak ti bolí dám. A půjč mi na to něco, obráceně. Vidíš, že si ze zad sundávám a těžko se to přehlídne, protože jak ten hobbit může být nějak jako takhle velký, tak ten luk, který má na zádech, je zhruba takhle velký. Já jsi právě říkal, co budeš dělat s tou kosou. Drhnul jsem s ním jako úspěšně vozen. Předávám. Tak dík. Teď jsem, co? Love. A já přemýšlím, jestli si tu kosu můžu nějak přetvořit. Dát na ne, ty jsi zlomu. Já se pokusím jenom, aby vypadal jako koště třeba.
Ty seš koště, ty jo. Kosa s parukou, ty vole. Hoď si prosím tě na přežití. To na něco, mechaniku přežití. Možná. Přežití v přírodě, ok. Ale hoď si přežití v přírodě, protože přežití v přírodě je vlastně hledání maskování, hledání krytů a tak dále. Když to jako hodně. 13. Hele, ve vedlejším obchodě tak najdeš takový velký štětiny a lepidlo. Chvilku to zabere, na druhou stranu, ale asi kdyby se někdo podíval v velký blízkosti, tak to bude vypadat divně, protože ty štětinky jsou vlastně i po té straně toho ostří. To znamená, tak jako, to znamená, jo, ta násada je prostě na špatné straně, není prostě uprostřed, ale jak říkám, zblízka je to zjevný, na druhou stranu odsud se ti povede to zamaskovat. Je dobré, že když někoho setneš, tak hned vytřeš. A předstírám uklidná měsí. Bácha, nedřistí se zemí. Vstupíš. Oni mají brousky na příděl, ty blázne. Přesně. Jo, korporáty. To nicméně, jak se dostaneme dovnitř? Když to má jenom jeden vchod. Co oči? Myslím, že potřebujeme nějaké maskování. Ale nosy jsou vchody. Maskování. Potřebujeme ty převleky. Toho jsem se bál. Já jsem viděl takového malého chlapečka přesně v tom, co potřebuju. Chlapečka. No, taky byl takový prosím. Maličký. Jich často. A ty by si vlastně taky potřeboval malý oblek. No. Tak to bychom potřebovali dva malé. Takže koupíme něco a bude dělat uklizečku. Chodit po městě a stát se na dva chlapečky. Řekneme, že než něco uklidit, že principál hodně řádil a říkal, že máme vzít extra velký mop. Podle mě to je úplně úžasná výmluva. Máme krytí. Tamhle, jak jsou ty vrata, tak tam šel nějaký homelessák se zdravou pletí, podle mě tam dělá nějaký škaredý biznis, tam by mohli něco mít, víš? Máš šedej zákal, dětku. Tvoje bába má šedej zákal, vole. Jsem jí měl, brácho. Ne, ale převlek není špatná myšlenka. Já jsem pro. Jdeme hledat. Jsme uklízeči, fakt? To je dobře. Páně, v tuhle chvíli odhadujete, že je kolem 6. Máme čas. Jako je pravda, že jak moje prší, tak už toho moc nevytřeš, kámo. Nebo ušetříš spoustu práce, je tohle pohledu. S velkým mopem. Přichází. S velkým mopem. Velká zodpovědnost. S velkým mopem se dá zahrát velký divadlo, kamaráde. Já mě tak napadá, jak on ví, že po něm jdem. Je to paranoidní debíle, to je jasný. Sebestředný, jak se ani podívat, co má postavení záladu. A to si asi nenechal postavit, on. Myslíš, že ne? Ne, to už tu bylo. No to nevadí, pojďme řešit, jak se převlečem teď. Uklízečka teda jasná. Čekaj, může být doprovod uklízečky. Toto já nevím, kámo, já jsem vždycky jenom krát, vole. No tak. Máš 15 let zkušeností, jako jste... Jsem seniorní zloděj, kámo. CVčko jak blázen. No. Zkusíme teda ten tvůj den. Já se tam nedám možná radši sám. Oni ty borci, jak vidí velký skupinky, tak se jako neradí, víš co. Je to podezřelý. Tak když tak zkus sehnat ty KKG věci. Sežeru pořádný. Oblečení pořádný. Vydám se teda směrem na černý. Směrem na černý. Tam, kde očekáváš černý krh. Tam do undergroundu. Co zatím zbytek mezi tím? Já jsi chtěl prohlídnout, jak reálně vlastně ty lidi tady vypadají. Jaký mají na své oblečení a co je tak běžný oblečení, který by třeba i pustilo, jestli někoho ty KKG pustí do mě. Rozumím. Postřech asi. Mm-hmm. A zbytek? Já budu čekat jenom na tohle, co on dělá, a ve chvíli, kdy nějaká skupina půjde dovnitř, tak bych možná zareagoval. Záleží, jak to bude vypadat ta situace. Dobrá. Dva. Dobrý. Tak ty se taky napostřech, ale... Já bych zkoumal vlastně, jak to tady právě s těma KKG, že tam jakoby chodí, jestli se nějak střídají, jak moc to tady vlastně jako hlídaný, jenom jestli bych třeba viděl někde nějaký jako okno, kde by se tam dalo dostat, než by se nás někdo pořádně všímal. Mhm. Tak je postřech, no. Já mám jenom 6. Mhm, brá. Já mám myšlenku už. 10, no teda. Okay. Ale nevím, co se můžu přečíst. Co máš postřeh? Jestli ne, tak podle mě moudrost, nebo co tam máte? Inteligence? Inteligence asi, no. Ok. Bude 13.
Dobrá. To je skutečně dobrá. Tak, zatímco teda hoď si na obranu odchází směrem na černý trh, tak, nebo tam, kde ho očekává, tak vy se v tuhle chvíli nejspíš jako porozhlednete v tomhle nejbližším okolí, protože to vás asi zajímá. Za tu, řekněme, půl hodinu, co to musíte strávit, protože vaše hody nejsou úplně nejlepší, to znamená, nejde vám to, co jste úplně chtěli, musíte se víc proplejtat a občas mrknete prostě a projdou lidi jinak, než jste potřebovali, to znamená, musíte se vrátit zpátky a tak dále. A co přijdete je, že v tom rozmezí, který jste teď aktuálně prozkoumali, tak vlastně k té hlavě se přiblížila opravdu skupina lidí, ale ti hlídači, kteří tam stojí, tak je okamžitě poslali pryč. Zaslechli jste něco ve stylu jako, že expozice je nepřístupná. Bohužel. A byli opravdu důrazní a rázní. To znamená, ti lidi museli odejít pryč. Takže patrně se to úplně nevyužívá. V tomhle časovém horizontu, díky tomu tvýmu hodu, tak se vyměnil se tam jeden strážnej. Přišel tam právě ten trpaslík a ten tam přišel a jenom se otočili a ten druhý odchází pryč. Odchází někam směrem město. A... Zaslechl jsem nějak, jestli si přitom něco říká, jestli se znají. Určitě se znají, protože on vlastně řekl, že teďkon má on na starost prostě část vlastně kolem těch hlavních mostů, to má Ul a Deux. A že zbytek prostě aktuálně patruluje ve městě. To znamená, vypadá to, že znají každýho. A že jich nebude úplně moc, že to jenom mohlo působit, ale že jich jako nebude prostě 30. Tak. Na co jste přišli? Ty jsi hledal... Já jsem koukal na ty lidi, přesně. Takže tohle jste přišli, jak říkám, trvalo to půl hodiny, protože vám to nešlo tak, jak jste potřebovali. Nicméně něco jste získali. Ty jsi dorazil vlastně k černému trhu. Asi není potřeba řešit vstup, protože jsi zloděj, to znamená, dokážeš se do něj dostat, aniž by tě to stalo významné úsilí. Teď je otázka, co tam chceš docílit. Opravdu slezeš dolů vlastně pod tu hradbu a najdeš nejspíš asi sklepení, nejspíš vybudovaný v rámci čehokoliv. Každopádně si tady asi probudal nějaký malý prostor a jsou tady taky stánky, jenom laděný do tématiky jiný. Prodává se tady trošku jiný zboží samozřejmě. Dost často třeba i to stejný, co nahoře, ale řekněme asi jinak získávaný. A je tady taky relativní mumraj. Mm-hmm. Ale zase, že se sem dá dostat i z vícero míst. Jo. Patrně to není jediný vstup. No tak potom, co si jako zaznamenám tady tu informaci, tak přestanu hledat mundury a koukám, kudy se dá kde vylíst. A jako kdybych se tak podle nějaké orientace v tom jako městě, kdybych vylezl, kdybych vyšel jiným vstupem. Vlastně. Tak taky postřeh? Nice. 10 plus 3 plus 3, kámo, milion. Dobře. S tím milionem rozpustíš se do davu, víš přesně, co máš dělat. Občas se zeptáš někoho na cenu, občas se tam prosmíkneš, protože ono je podezřelý, neděláš nic z toho, jenom se ochomejtáš. Propluješ celým tím prostorem, zjistíš, že odsud vedou tři východy. Jeden vlastně podél té hradby by si asi vylezl z druhé strany té sochy. Ne, odsud, ale vlastně z té druhé hradby. A potom dva východy budou směřovat směrem do toho prostoru uprostřed, to znamená vlastně za hradbou. Mm-hmm. No a technicky vzato se tady odsud dá dostávat do města, nebo do toho tržního města, potom do toho místa, kde se vyskytují a kde bydlejí teda ty umělci. Máš dokonce pocit, že tady pár umělců je. Patrně všichni nelegálně. A pak jednaž dlouhá šachta, která vede směrem na moře. A dokonce, když k ní přijdeš, tak je tam kanál a loďka. Je to přístav, takže. Mají to vymyšlené. To je vlastně, to jsou ty východy, které zjistíš. A to vám samozřejmě zabere teda tu, řekněme, půl hodinu, znamená dostáváte se na půl sedma. Tak se buď můžete sejít, nebo nemusíte, záleží na vás. Najít ostatní, no. Tak. To vypadá, že se dostaneme. No, je to pas. Mě napadlo převlít se za zlatou rybku. Takže bychom udělali trojitou skupinu. Jsme zlatá rybka prostě. A vplujeme tam tím nosem nahoru, ne? Možná. A třeba vy nás pustili, protože ví, že on ten vztah s tou rybkou má? A já bych se jenom tak zeptal, jak se vlastně ty nesmrtelný zabíjí? No, kosou. A nejde to jinak? Nevím. No stářím asi ne. Je to ve smyslu magický proces, ty ho musíš složit a následně si k němu kleknout a províst magický rituál, na který se právě školíš, proto nemůžeš chodit do světa.
A oni jsou s tebou i právě kvůli tomu, aby tě chránili během toho, co se to děje. Ono to trvá třeba minutu. No a ty to tělo potřebuješ mít u sebe, potřebuješ tam, že jo, sedět. Že z něj musíš vyhnat tu nesmrtelnost. Překvapivě. Do té kosy, jo. Takže to nejde udělat nadal. Blbě. Už si říkali, bychom mohli vlézt na střechu, že jo, nabít prostě kosu do luku. I se mnou, ne? Není tam někde nějaké okno, klidně vysoko, může být vysoko, jak chcem, kde není zrovna moc lidí v té ulici, třeba vojáků, kde nestojí. Teď jakoby skoukáš směrem na tu hlavu? Co, ano. Postřeh. 12. 13. Když se teďkon zaměříš, tak najdeš jediný dvě okna, jsou ty oči, ale fakt jako maličký. Ono předtím to nebylo vidět, má to jako jednotitá socha. Ale v místě, kde jsou zorničky, nebo kdyby jsi očekával zorničky, tak tam země jsou okýnka. A zrovna, že by se tam jako nedíval někdo tím směrem. No ona ta socha jakoby je směrem na, do toho největšího mumraje, to znamená, není to úplně... Takže když tam polezem po laně, tak to bude blbé. Bude to, mohl by si toho někdo všimnout. Na druhou stranu tady se očeká spousta věcí, to znamená, spousta lidí by třeba to mohla, mohla vnímat jako show, ano. Jak moc se cítíte na takovou malou, malé vystoupení, řekněme. Dokážu nás dostat tamhle do toho okna, ale až polezete nahoru, musíte u toho dělat do pičky. OK, beru. To pro každou blbinu. Já jsem totiž, víte, když jsem byl ještě v trpasličí zemi, jedl jsem v jedné restauraci polívku. A měli tam takové zvláštní znaky v tom jídelním lístku. No a já jsem zjistil, že když ten znak nakreslím, dějou se věci. Teď to přijde. Rozkreslím do vzduchu runu. Nudlové polívky. A už vím, co to dělá. Dobře. A teleportuju se do toho okna. Tak prostě je, ta polívka to tak dělala. Okay. Já jsem se nikdy neučil kouzla, já to mám všechno věci. Jednu runu jsem našel na hajzlu, to bylo normálně nakreslené na stěně. Dobře. Jednu runu v té restauraci a jedna runa byla normálně vytetována na šlapce. To znamená, já mám tady tyhle tři runy, co umím. Dobře. A tohle prostě teleportuje lidi. Je to tak. Je to prostě tak. Hoď si. Dobré, mám. A za 4 many se portnu nahoru do toho okna. Musím dát mikrofon a jít pryč, jsem mrtvý. Dobrá, on rozkreslí tu runu, začne něco mumlat. Zkušenosti vám to opravdu zní trošku jako recept. Přidejte 4 kapky. No nicméně, co je na tom šílený, je, že jak to tak recituje, tak se to postupně rozkreslí. A proto světílko takhle míří tou, on že jo, nakreslí něco, za prstama zanechává takovou malou šmouhu a to se postupně naplňuje červenou září. A vy vidíte, jak se začne chvět kolem něj vzduch. A až když to dojde ve chvíli, jako dokonce, než to, až to dojde úplně jako dolů. Efekt, snažím se krejt, aby jako to nebylo moc vidět. Tak se to rozzáří, teď ta červená záře ho obemkne. A jak kdyby prostě byl mezi dvěma drtičema, tak ta červená záře takhle letí přímo na něj. A ve chvíli, kdy se ty stěny dotknou jeho, tak on prostě zmizí. To zase. A vy, protože víte kam, tak... přímo u jednoho z těch okýnek, tak se tam najednou objeví. Ty tam stojíš, spousta větru. A hoď si na akrobaci. Vadí, že mám minus 1 obratnost. Mohlo by. Ale mám dneska úplně štěstí 8. Nicméně tam neteleportoval vás. Což trošku sliboval. To ne, to nebyl cíl. Každopádně on se objeví v rámci toho oka, vidíte, že uklouzne, začne padat, ale chňapne rukou. Zachytíte se tam nějakého rantu, nejspíš ty očnice, tam, která tam asi je hezky vybudovaná. Že se tam takhle drží, trošku visí, ale je tam. Teď je otázka, a co s tím. A snažím se ještě u toho dělat takové tra-da, aby když se na mě dívá celé to město, aby bylo jako jasné, že to je jako myšlené, že to není jako tajná akce. Víš, že to vystoupení začínáš. To je takové jako před vystoupení. Ve chvíli uděláš tra-da, což zaslechnete, tak... Je to třeba 10 vteřin a najednou si všimnete, že vlastně v tom davu těch lidí, kteří si tam nakupují a chodí za těma ještkyněma, za těma věcma, tak se někdo podívá. Řekne, hele, teď se všichni podívají. To je principál! Nikdo to nesu, že jsi blázen, je malinký, že jo. Říká, no, to je daleko, že jo, tak to se nedá poznat za stolik. A to chvilku se tam jako hádají. On říká, ale principál teď vystupuje někde jinde, já jsem ho viděl asi od dvě ulice vedle.
Pak si teda trošku vzpomenete, že vlastně, že jste zjistili z toho programu, že někde kolem do sedmi, že jo, ještě vystupuje na menších těch, to znamená, teď tam vlastně vůbec není v té hlavě. A je on jako, když on jako někde jinde, že jo, a teď jeden z těch KKG tam dole, tak zbledne. Já začnu tancovat. Zaběhne dovnitř do té sochy. Nevečkej, a v tu chvíli, kdy on zbledne. Jeden z nich? Tak já si hodím na charizmu. Okay. A já, jak se vlastně držím toho nosu, teď sotva balancuju auto. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás pozval na úžasné vystoupení dneska v 8 hodin. A takhle tak to zahraju, jako je to myšleno. Tak prostě je. Dobře. A to bych rád podpořil dvojkou. jako dva? Jo. Jako výsledek je dva? Dva. Na charisma. Tak jsme tři. Fajn, dole. Zaslechnete. Ticho. Koukaj, koukaj. No tak tohle, to bylo hodně špatný. Pak samozřejmě, běž si někdo říct principálovi, že tohle číslo se nepovedlo. To říká někdo z těch uvádějících. Ten dav se jako rozšumí. Někdo z nich začne bučet. Uj, my jsme sem přišli na velkolepé představení principála. Do toho se samozřejmě, teď zase vstoupí ty organizátoři, co říká, ne, tohle není součástí vystoupení, to není součástí. Ale je, to je magický burger. A teďko vlastně začnou šťouchat zase do standardních strážích a zdá se, že se na tebe začíná upínat více do pozornosti, která ale není taková, jakou by si představoval. Já si myslím, že vám to lano asi nehodím, pane. Co děláte mezi tím vy? Ty můžeš sobě hodit lano možná, tak. Hoď si omotám kolem. A kolik těch stráží bylo u toho vstupu dole? Dole byly tři, jeden z nich vlezl dovnitř. Nicméně teď se zdá, že i ty organizátoři se rozeběhli a odhaduješ, že svým zlodějským umem. I během pár minut jich tady bude asi víc. Mít. A jenom když se soustředí na tohle, dávají pozor teď na ten normální vchod, jestli by se ten bordel nedal využít prostě aspoň k tomu. Ale nedávají. Opravdu skutečně v téhle oblasti se veškerá pozornost soustředí na toho jednoho malého trpaslíka, který teď visí v tom okně. A my běžíme. Negativně, kam? Ale přesto upřeně. Špatná reklama je taky reklama. Berem čáru. A tam furt stojí ty dva týdce. Tak je pobodáme, vole. No jako řekněme na tu oblast, na ty ústa, jo? Jako celkově na tenhle prostor. Ale jakoby tímhle směrem. Jasně, jo. Ty muži stojí jak daleko od těch samotných úst? Přímo v nich? Oni stojí přímo v nich. No, ale jestli jako čumě rovně, kdybychom možná mohli jako zezadu prostě jenom aspoň trochu jako klepnout, otáhnout dovnitř. Já mám lepší plán, tohle to je náhodou super. Tohle je pozornost, že jo, tak půjdeme vedle za tím participálem, když on někde vystupuje a všichni půjdou sem, my půjdeme za ním a bát. Ty chceš dělat nějaký tyhle ty jako rituály prostě třeba na pódiu, jako kde ty budou... Ne, tak ho někam zatáhnem do uličky jenom. Prostě ho pojdem do Litvin. Ty jsi šéf. Přivíhá hodně lidí? Dost. Dost, tadyhle v tu chvíli, KKG? Další dva, ano. Další dva. Tak mě to zajímalo. Další dva. A co budem dělat? Musíme něco udělat rychle. Jdem najít principála Bergaš, to jak zvládne, je to dobrý trpaslík. Ale víš, kolik nováčků odpadá každý rok, prostě není to prdel, tahle práce. Chápu, tak asi jdem tak. A tak tuknu do toho vedle, co říkal, a vystupuje jinde. A kde přesně principál vystupuje? Je, sorry, to jsem zrazil tímhletím. Na, 6. Tam u toho stanu, on tam často chodí za jednou vyštkyní, tak tam teď, on tam teď dělá nějaký triky. Tak jdem tam tím směrem, jak řek. A tohle je teď zajímavější. No je, já se koukám furt. Směřujete se teda směrem k tomu, kde teď aktuálně vystupuje principál. Vidím já, že oni odcházejí. Ano, vidíš. To je dobře. Tak ty jsi věděl, kde jsou, takže si toho všimneš. Mě by jenom zajímalo, co teda děláš. I mě taky. Připravil se, že podporují srdce, kámo. Otočím se nejdřív do té místnosti, jestli tam někdo není. To je taková jako první důležitá věc. V tuhle chvíli tam nikoho nevidíš. Zabarikáduju dveře, normálně židlí to zadřu. Všechno, že lezeš dovnitř. No jasně. Jo, dobře. Dobrá, vstoupíš do vlastně očního patra. Zná, je to takhle těsně pod očima. Je tam i podlaha, vidíš tam několik stolků, knihovnu, postel. Všechno, no všechno to, co jsi řekl, tak to narvu ke dveřím. Židli, knihovnu, postel. Začneš to rvát ke dveřím a tvůj dlouhodobý plán je jaký? Zůstaneš tam zabarikádovaný.
Do doby, než začnou se dobývat, určitě jo. Dobrá. Tak v tom případě já ti potom řeknu, ty jsi teď aktuálně teda zalezli v oku sochy. Vy směřujete k místu, které vám bylo řečeno, ale skutečně docházíte na menší prostor, kde je velký stan, který slibuje velký vystoupení v ničemnice. Je to nejspíš věštkyně, za pár zlatých vám věští budoucnost takovou, že oni ani jste nesnili. A nebo snili, ale asi vám to potvrdí. A opravdu tam stojí uprostřed muž. Už podle popisu, navíc i z těch plakátů, vlastně, který ty si prohlížel, tak to vypadá na principála LeBlanca. Takový vytáhlý, kníratý muž. A aktuálně tam má karty a ukazuje menšímu hloučku lidí. Jeden člen KKG tak stojí s ním, ale aktuálně kouká směrem na sochu a stojí třeba 5 metrů od něj a tak se tam jako poflakuje víceméně. A jak říkám, ten hlouček těch lidí se teď zmenšil a celkově se to i vylidnilo maličko. Já na vás, co s tím chcete dělat? Bodnem ho? Tak ty ho musíš bodnout, já ho pak vysvím. A takhle potichu musíš vysvím. Já ho podříznu jak slípku, kámo. Tak se kroutí krkem. To musíš říznout. Tak jo. No, tak jdu nějak opatrně prostě. Ne? Klidně. Kolik lidí tam teda je? Ale ten hlouček kolem něj čítá třeba 100 lidí. A v rámci toho prostoru před tím stanem a těma stanama, ze kterých je sem teoreticky vidět, tak odhadnete dalších třeba 15. Ale nesoustředí se přímo na něj a jeden teda voják, který hlídá okolo něj. Ale to jeho pozornost je aktuálně upřena na sochu. Kdybychom ho zatáhli do nějakých těch... No to právě, ty zabav toho vojáka. Ty jsi takovej, víš... Hele, smrťák. No to je vlastně dobrá taktika, abychom ho ještě nepotřebovali, víš. No, OK, tak já zkusím jít za tím KKGčkem. Dobrá. Tak to jde. Sralec. Dost mizerně. Si mě tak měříte pohledem? Hodnotí. Já jsem vám chtěl akorát dát dobrý tip. Jsem slyšel, že tady vy jako s tímhle tabardem, že nikoho hledáte a... Aha. A že když vám jako dám indicie na dopadení, takže... Možná jako bude nějaká odměna. Je to pravda? No máte tip? A teď se nějaký divný věci dělali tam ty sochy. To vidím. To je celý váš tip? To vypadalo to, že tam jako někdo jako leze, jo. Ano. Nicméně? Možná bylo dobrý zkontrolovat. Tak to běžte říct jim. Nenapadlo. Tam je kapitán Gorgonzola. Využijte ten čas. No, ne? My se snažíme si takhle zřečit, že akorát. Jmenuje se tím Demasy, no. Jen této krátké diverze. Prostě úplně jak Altair Ibn al-Ahit, ale prostě ho prostě čapnu ze zadu, zacpu mu hubu prostě něčím a táhnu ho prostě někam pryč. A se pokouším blbě vyptávat. Jasně, bože. Tak ty si hoď na charisma, či přesvědčování, či odhad lidí. Cokoliv s lidma. Jak moc dokážeš držet jeho pozornost? Vy teda obkračujete celý dav. A se toho prostě čapnou. No jasně. Tím pádem budu chtít asi útok. Beze zbraně třeba. A to mám nějaký bonus, kámo. Ty máš plus 3 jako zloděj. A tady mám napsáno boj beze zbraně, nevím, co to znamená. Máš plus 3 jako zloděj. Super. Hodíš 6stěnou kostkou k tomu a je to vlastně tvoje útoční číslo. Je tenhle ten hod. Plus 3 za boj beze zbraně. A ještě bys měl házet silou. Nebo obratností v tomhle případě asi tím, co máš vyšší. Fresh, takže tohle to plus 6. Jo, pokud hodíš 6, přehazuješ znova. 12. Počkej, co děláš? Jo. 18! 20, kámo, ten je mrtvej. A teď mluv, vole. K čemu ti byla zlatá rybka, co? Starý před brácho! Já si to hádám, že se do toho opět nemusí zapojovat. Já takhle to přijel. Je to součástí vystoupení. Já jsem hodil 4, tak se ho pokouším zaujmout. Bude chcát. Hahahaha.
A za ním týdek tam objeví, že někdo za ten typiček, jak Valaška ty tam. OK, dobrá. Ty ho snažíš ukecat, nicméně nezabírá na tvoje počasí, tak jak bys si představoval. To znamená, ve chvíli, kdy se přiblížíš zezadu, těch 15 let zkušeností je znát. Senior. Hele, takhle si to viděl, to prováděli opravdu mistři. Ty jako smrťák teďkon to sleduješ a je to normálně koncert. Protože on stojí chvilku u toho stanu. Teď se odlepí a přesně v moment, kdy on zrovna ukazuje nějaký trik, jo, a dává tu kartu a teď on říká, jaká to byla karta, tak v tu chvíli on přichází naprosto bezelstně, čapne pod krkem, řekne srdce, táhne ho pryč, teď ty lidi, a on už táhne sebou, ty teda do toho vstupuješ ty a 20, no, a double cringe, jo, a se ten tvůj voják začíná otáčet. Absolutně nezabral na tvoje počasí, říká, no a co jako? Jako vidíš, jak se mu rozšíří zorničky, opravdu teďkon opravdu zbledne. On má v rukou takový velký nástroj, který vypadá jako jehlice prostě s tím. Vypadá to, že tam má nějaký, že to není úplně zbraň, kterou bych chtěl zabít lidi. Tak to chytne, usilně to sevře, ale vlastně v tu chvíli tam vstoupí smrťák a on to ještě odtahuje takým tím nonchalantním způsobem. Začnu tleskat. Tak vlastně řekneš, že to součást vystoupení a ti lidi. Teď ten voják tam stojí jako. Rozhoupává se. Jakmile začneš tleskat, tak lidi začnou taky tleskat. A vy získáte ten důležitý moment, kdy ho dokážete zatáhnout za tu plentu a celkem za ten stan. A máte možnost ho otáhnout dál. Navíc se ti ho povedlo ještě během toho omráčit, protože... Dobrá práce, týme. Tohle to je šílený. No, a vlastně ve chvíli, kdy už se dostanete třeba o dva bloky toho stanu dál, tak teprve ten voják. No moment! A rozchází se, a ty si teda stojíš teď vedle něj, jo? A rozchází se teda za nima. Obratnost s akrobací. Já to vyšlím. Asi standardní obratnost. Aha, to úplně stačí, ty kokot. To je asi milion za 13. Dobře. No, co to Gary, ty kokos. On se rozejde, že teda jde. Ty počkáš na ten správný moment, jsi hobby, takže jsi malej. To znamená, že se dostaneš krásně za něj a vlastně do toho davu těch tleskajících lidí. On tam kopne do té paty, jak se to dělá vždycky, že jo, na škole u vás. A on zakopne o svůj vlastní patu a jde přímo jako čumákem dolů. A ještě se tam dostane přímo jako nahrazení toho stanu, takže do toho kolíku krásně si dá čelem, což ho vypne. A ti lidi dneska mají pocit, že na to vystoupení. A v tu chvíli teda ho máte mimo. Kloním se a byl krám. Nebylo dovnitř. Vyberu pár peněz. Mezitím se začnou ozývat rány. Já zdržuju, no. Běžte pryč! Jménem KKG odevřete! Tady žádné KKG neplatí, já jsem smrťák, přišel jsem si pro toho vašeho principála. To je čet, kámo. A jak to říkám, vytáhnu lano z torny, no. Přivážu ho jakoby z okna, spustím ho dolů. No. Použiju druhou runu, kterou jsem právě na tom hajzlu našel, to tam používal nějaký zvrhlík, co se zneviditelňoval a chodil právě očumovat lidi. Zneviditelním se, půjdu do kouta, tam si jako sednu. Čekám, až vyrazí ty dveře a podívají se, že někdo utekl lanem dolů, no. To ani nemusí házet, ne? Protože proč ne? To je geniální. Máš tady tři desítky, kámo. Desítka, já mám jenom desítky a desítky. Já jsem si říkal. Ještě nic jiného, jo, a jednu dvojku, no. Oh. Že jsi hodil 10. Jo? Ano, no. Výborně. To znamená, ty tohle řekneš, teď se ozve. Zatraceně! Pošlete pro kapitána Gorgonzolu a pro seržanta Goudu! A fot jakoby mlátí dál. Začne toho mlátit. A tady stráž Mr. Prince, okamžitě mě puste rovnic! A do toho jako fakt jako mlátí. Takže Aida má volno, ty vole. Ty vlastně v tuhle chvíli nakreslíš tu runu, která chytne modrou. Zase opět se to rozzáří. Obejme tě energie.
a vlastně jak tě obejme, tak se přimkne tvýmu tělu a udělá ti druhou kůži. Ale tahle kůže je průhledná. To znamená, ty si teď v klidu couvneš, oni se vyrazejí dveře, ten tam vpadne. Okamžitě se rozhlíží, zbraň v pohotovosti, kouká doleva doprava, je připravený na to, že bys ho na něj chtěl skočit. Pak se zaměří na to okno. A běží k němu, vyhlídne dovnitř. Hej! Jaká sorry, ale toho naučí. Pohodka, mám 10. Je to... To mám výhodu? Asi určitě máš. No. Já mám teda sílu vysokou, jestli mám výhodu, tak 9. Dobře. Víš, že to ale tě zviditelní následně. To zase naučí mě, no. Každopádně... Ale sorry, tohle musím jako... Ale nekouká, to znamená, on se vyhlídne, že jo, a začne volat dolů. A já normálně ho fakt chytnu jako za nohu a normálně ho zvednu. Kapitáne! Letí dolů. Nechtěl bych. Ozve se rána, nicméně tvoje kůže povolí, protože tahle akce ti to samozřejmě sebrala, to máš seš vidět. Jo, počkej, je víc. Asi jo, že? No, teď ne. Jo, dobře. To je dobrý, na těch schodech se rozjímají kroky a poměrně rychle. Máš třeba 5 vteřin na to zareagovat. Tak to je jedna, akorát na jednu nudlovou polívku. 3, 4, sešlu teleport. 5. A mizím pryč. Kam možná? Přesně? No, to vlastně nevíš. No, se podívám z okna a tam do toho dávu přesně, jak je co nejvíc lidí, tak tam úplně... Nudlová polívka, prásk. Dobrá, rozkreslíš runu, jelikož ale si byl... Řekněme, i ta devítka byla poměrně na hraně. Možná zase zabralo ti to trošku víc úsilí, musel se otočit, rozkreslíš runu. Vidíš, že dovnitř vbíhá voják, který... Hele... To bude mozzarella. Je to profík, no. Je to odhadl bys to spíš na tu brinzu právě, aha. Ale... Smrdí, jo. On jakoby se snaží přiskočit. Přiskočí a snaží se do tebe bodnout ten svůj nástroj, který... Já ho teoreticky můžu vzít sebou. Ale já nechci. A ve chvíli, dva chvíli jsem zpět tebe bodá, hodil si kolik? Na seslání kouzla 5 plus moje mystika 4 plus inteligence 1. 10. 10. Fajn. Dobrá. On vlastně tě bodá už. Teď ten hrot se ti dotkne kůže, ale protože on má málo času, tak do toho vlastně šel hodně rychle. To znamená, ten hrot ti rozřízne takhle kus kůže tady na boku. V tu chvíli ty už mizíš, tvoje runa ti vlastně obalí, splácne tě. Ty se objevíš někde v davu. Odstrčíš tam přímo nějakého člověka, spadneš na něj, ale tam teď je mumraj, protože tam dolů spad voják, že jo? No jasně, podívejte se tam! Jasně, on tam není problém se úplně ztratit. Nicméně ty to máš za... Za 1. Au. A hoď si na výdrž. Au. Hoď si na výdrž mezi tím. To není úplně kouzelnická vlastnost. Vy teď momentálně sedíte za několika stany, máte teda omráčenýho principála. A tam k němu jde mi tyto kouště. Kosu. Jde mu udělat dobře, teda pomoc. Zatím zkusím svázat toho. A ty jsi zůstával teda u toho strážního? Ne, já jsem ho pak zatáhnul. I s tím strážním? No, oba. OK. On vzal jednoho, my druhýho, jaký byl? Jasně, vystoupení, chápu. Dobrá. Ale proč ne? Ty ho teda vážeš, ty děláš co mezi tím? Já jsem někde za rohem, kdyby tam někdo vpadnul, abych ho hnedka bodnul. Dobrá, tím pádem mi hoď ostře. Co já můžu? To je kámo na hraně. To je na hraně, no. Dík. A to je dobrý. A to je 13. Okay. Začneš pozorovat okolí. Našli jste si místo, kde byste tu minutu měli získat. Navíc ti lidi prozatím vypadají, že jsou ještě tam venku a probírají to. Mě by zajímalo, odkud se ukážou. To je takový ten trik, že jak prostě se objeví prostě ve fontáně a ukážeš tu kartu. To je skvělý. Samozřejmě, čím jdu to, tak jako, kdy se to jako stane? A nic se neděje. Nicméně, ty si teď sedneš, půjdu k němu. Položíš vlastně vedle něj kosu, ta začne prozařovat přes dotkne ho kůže. Ty opravdu cítíš intenzitu té nesmrtelnosti v tuhle chvíli a sedáš si k němu a započínáš rituál. Ten rituál probíhá tak, že se minutu soustředíš, ty jdeš mimo svoje tělo, vlastně vstupuješ do něj a snažíš se z něj vytáhnout něco, to co značí tu nesmrtelnost. Pro každého smrťáka je to jiný. Musíš si vlastně představit jeho tělo, takže je to takový jako myšlenkový proces. Nějaký smrťáci to mají jako třeba nalejvání piva, prostě kde vezmu pivo, vylejou ho, něco takového. Každý to má jinak. Nicméně ty vlastně v rámci toho prostředí, který je pro tebe přirozený, tak si musíš zvolit něco, co to znamená a nějakým způsobem vymítit tu nesmrtelnost.
Mě by zajímalo, co je to pro tebe a jak to v tvém případě probíhá. Tak samozřejmě první část je pro všechny stejná, že jo. Další fázi mu chci pomoct, že jo. Takže já bych chtěl do něj nejdřív něco vložit. Ale je to spíš kamení, takže bych chtěl zatížit to jeho tělo. A pak tu jeho lehkou duši, pomoc z těla, odnést si, dám jí do nějakého hezkého hrnečku, ten si dám někam k sobě a takhle to odnesu z jeho těla. To bude všechno. Dobrá, takže ty přesně takhle sedíš. Tohle se děje. Nicméně v tu dobu, kdy se tohle děje, tak cítíš odpor. Cítíš odpor, který ti ve škole, nebo nevím, jestli to je škola teda, v cechu, když tě cvičili. Tak ti o něm takhle nemluvili. Vy jste měli subjekty, který se občas povedlo získat, aby to nějaký smrťáci vyzkoušeli. A obvykle to šlo lehko. Máte odpor, tam žádný takový nebyl. Ty vlastně, jestli dáváš, zatěžuješ kameny a zvedáš uši, tak ten kamen, který vezmeš, tak se ti rozdrolí. Musíš jít jiný, zatížit ho. Jiný je popraskaný, to znamená, zabere ti to daleko víc času. A nakonec se ti to ale povede vytáhnout. A jak taháš tu dušičku, tak cítíš teplo ve svých rukách, což je taky nepřirozený. Dokonce to začíná až pálit. Ale nakonec se dostaneš, ačkoliv s obtížema, ven. Trvalo to třeba ale 2,5 minuty, jo. Nebylo to úplně standardní to, co se má. Navíc pro tebe už to začíná být složitější, protože ti lidi okolo chodí jakože tak třeba jsme měli jít za nima, že jo? Já jestli tam jako vidím, jak přicházejí třeba nějaký vojáci nebo někdo, kdo by to mohl chtít řešit, tak se snažím třeba si vyhledávat pozičky, abych prostě jako víš, abych si to šéfoval. Rozumím. Tohle se ti zatím daří, občas hodíš kamínek, aby šli někam jinam. Tyhle lidi jsou hloupí, jo, oni opravdu za vějíčkou. A navíc se přišli bavit, takže se baví prostě. A ty se probereš, v ruce svíráš tu virtuální, nebo tu řekněme duši, která už teď jakoby prozařuje tu kosu. Uslyšíte smích kolem sebe. Jak kdyby z toho těla něco unikalo. Opravdu. Do vzduchu. A pak si všimnete, že to tělo začne se měnit v kámen. Sprdne. Ten kámen se rozdrolí v prach. A jsi si 100% jistý, tohle nebyl člověk. Boží, to se nepovedlo tohle, to není člověk. Co se mělo stát? Mělo to být lehčí, vytáhnout z něj duši a pak šup. Proč to jsem dělal ledvinu? Mezitím ty se drž davem. To jakým způsobem? Chceš pozorovat i to dění nebo jdeš vyloženě někam? Já se budu snažit nenápadně. Jdu, koupím se zmrzku, procházím, dívám se, co se děje. Jo, žádné nějaké šílené běhání a snažím se použít nějaký street smart prostě na to, abych zjistil, co se kde děje zajímavého, kde oni vlastně řádí, že jo? Protože mi jasné, že určitě někde budou řádit. Takže spíš se dívám, jestli někde je nějaké pozdvižení, jestli někde je nějaké davy a tak, no, jako v klidu hledám. Tak mi tam hoďte nějaký postřeh asi teda. Postřeh umím, plus inteligence 11. Jasně, hele, dozvíš se směr, navíc ten hod máš pěkný, to znamená, ty vlastně ti lidi řeknou, kde měl ten principál vystupovat a ve chvíli opouštíš ten prostor, tak za sebou už jako seš skoro daleko, máš skoro pocit, že seš už tam ani nevidíš, ale jak říkám, ten postřeh byl hezký, to znamená, najednou za sebou zaslechneš někde v tom prostoru tam vzadu. Uklidněte se, přátelé, to všechno je součástí vystoupení. Nezapomeňte, dnes 21.21 startuji. Všechno je v pořádku, to byla pouze atrapa. A pak už tě zase ten zvuk odnese se pryč a ty dorážíš někam směrem k ním. A setkáváte se tam někde, že já třeba 15 minut později. Já bych chtěl sebrat jako jeden ten tabard. Z toho jako týpka. Vlastně, máš ho svázený, můžeš ho slíknout klidně. A teď je otázka, jako co s tím tělem uděláme rada, ale jestli ho někam schovat. Je svázaný. No ještě bychom ho mohli schovat úplně do kouta, aby ho ani nikdo nenašel. Tak. Dobrá. Nevím jak vy, ale můj plán se moc nepoved. Jo, čau mimochodem. No, my jsme mysleli, že ho máme a on najednou není. Jakože jsme ho zkusili z ní vysát tu nesmrtelnost? Já jsem si taky myslel, že ho mám a musel jsem zhodit nějakého člověka z okna. To se stane takhle. Jo, to jsou křižovatky života, mladý. To se tak občas děje. Pondělí, jo. To se teda jako vysál někoho jinýho, nebo? Já nevím, co to bylo. Vysál jsem z toho tu nesmrtelnost, ale to nebyl principál. Možná nebyl nesmrtelný, možná to byl prostě někdo jiný. Myslíš, že to byla nějaká atrapa?
Něco takového asi. No nicméně principál nám tady furt teda někde běhá. No já jsem ho právě před chvílí slyšel. Volal, že jeho vystoupení stále platí. A sakra. Jo, tak to asi žije, no. No asi jo, no. Jenom bych tak no, schrnul, víš. Pokud vy říkáte, že jste ho nezabili a já říkám, že jsem ho viděl. Žije. Jako v tom celkovém obrazu to dává docela smysl. Jako jak takhle, když se to spojí. Jsem rád, že mám s sebou tak moudrého trpaslíka, který mi vždycky poradí a usměrní mě myšlenky na cestu, pravdě. Každopádně, koukejme na to pozitivně, když zabijem správnýho, máme to 50-50 a to není tak špatná úspěšnost. Asi jo. No ale jak poznáme, že ten příští je správný? No asi ten, co bude vystupovat, by měl být už ten správný. Tenhle taky vystupoval. Ale tenhle vystupoval tak, jako ukazoval karty, to nebylo žádné já vystoupení. Prostě ho den bude sát a uvidí. Asi jo. Možná něco s tím smíchem. Třeba ho musíme zabít nějak vtipně. Musí říct úplně debilní vtip, a když se zasměje, tak umře. Tak to určitě funguje. Vždycky fotr mi říkával, fuary, to by si padl na hubu, nebo vlastně ne, oni nebyli vtipný. Ale to nebude. Pojďme si teda pro jistotu, každý připravit blbý vtipy. Tak, kolem vás sedě umraje už každopádně. To znamená, musíte velice rychle vyklidit pole, protože se zdá, že vaším směrem i někdo kráčí. Respektive tímhle směrem začíná si chodit stranou. Říkáte, jo, tam dělali trik, jo, ono to ne... Ne, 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 bylo, bylo, ale řekněte nám, kde jste je viděli a posledy. A samozřejmě tímhle směrem teda už se začínají vydávat. Jo, odsud asi vypadne. No. Berem čáru. Berem čáru, no. Dobrá, dostanete se někam mimo, kde máte pocit, že máte mezi sebou zloděje a máte mezi člověka, co umí hledat kryty. To znamená, asi to pojďme nekomplikovat. Dostanete se mimo jejich dosah v tuhle chvíli, nicméně zdá se, že vás už vědí. Teď jste teda schovaný někde, teď jste schovaný někde v nějakém bočním náměstí, sedíte v nějakém výklenku, cupujete nějakou cukrovou vatu, co jste si koupili kvůli zástěrce a můžete se připravit něco dalšího. Máme někde kolem 7:45 třeba. To znamená, v tuhle chvíli máte pocit, že ta vystoupení, aspoň z toho, co jste viděli těch propozic, tak nejsou. Před 15 minutama cca měli končit ty venkovní, potom až později má začít to velký. Já toho využiju na Porif Money, nebo jak se to jmenuje. Já prostě prolistuju si ty svoje runy, co jsem někde nazbíral a... Doplníš si manu. To má trvat nějakou minutu? Nebo 10? 5 nebo 10 minut. Jo, ale ten pasík si sedne, začne se rozkreslovat kolem sebe a začne nazbírávat prostě energii, která k ním prohodí z okolí. Já zkusím kouknout, jestli ten tabard jakoby náhodou někomu z naší skupiny jako nesednul. Ale máš pocit, že by sednul jak elfovi, tak smrťákovi. Je to takový jako unisex, no. Wow, dělají to dobře, jako no. Dá se to tam trošičku jako vohnout a díky tomu se to dá na... Nedá se samozřejmě na vás dva maličký, to by bylo blbý, ale jako oni si to na sebe asi navlíknout dokážou. Kdo z nás teda si to vezme? Jako zase víme, že se všichni znají. To otázka, jsem si zrovna jako, taky říkal. Jestli to vůbec oblík. A on je zase ukecanější. Já když tam přijdu, já jsem Dan. Co asi s tím udělají? Chce tě zeptat, jestli děláš karate? No, a když tak ho udělá země. To není jídlo. No. Napadla mě taková věc. Pojď se na to. Myslíš, že by nějaký vrah zautočil dvakrát na stejném místě? Jenom blbej vrah. Ale když my budeme chytřejší než ten blbej vrah, tak to uděláme taky. A to nebudou čekat. Půjdeme znova k hlavě a tam ho vyplem. Až se bude převlíkat machcát, vole, bude mít mokrý mundur. Machcát, vole. Jeden. Dostaneš nás nahoru? Spolehněte se. Předtím to byla příjemná akce, že jo? No ne, ale tak zaprvé, když tak vzduchu další, jo? No počkej, ještě ne, až tam dojde. Ale tak jestli bude pršet, tak v tom dešti se nikdo nebude dívat nahoru, jestli někdo naleze. No to by koukal do deště. Vy prostě v tom dešti vylezete, no. A když někdo přijde, tak já ho zase strčím dolů. Bude tam taká hromada do večera. Rozumím. Spolehněte se na to. Já teď jsem si trošku odpočinul a můžeme se na to vrhnout. Tak jdem oblídnout. Ty prosím tě, a kde jsi slyšel toho principála?
Tady v téhle ulici, jenom tady vyřvával, že ve 21. No bylo to jakoby za tebou, když jsi odcházel, znamená v tom prostoru, kde vlastně byl ten největší mumraj. No a zdá se, že někde tam na tom náměstí to musel hlásit mezi ty lidi všechny. Někde tady u východu třeba se potuluje. Působí to tak. Ale tam někdo říkal, že to začíná v hlavě ta show, ne? No. Mm-hmm. No, mám pocit, že ti říkali, že vždycky opouští tu hlavu, a pak teprve jde do světa. My by se potřebovali, aby ji opustil mrtvý už. To znamená, začneme fakt asi tam, no. Ještě mi napadla jedna věc. Je tady taková, no jak to říct, takový tunel. Můžeme se dostat za hradby a utočit to tamtu, to nebude čekat už vůbec. To ne, no, protože na něho nedočáhneme. Jako katapultem nebo... Já nevím, to vylezem, nebo já nevím, když se tam jako to... Za hradby jako dovnitř, no, je tak. Za ty hlubší hradby. No tak. Myslíš, že ta hlava má vstup taky takhle? Já nevím, jestli má navrtanou míchu, kámo. Já si myslím, že někdo tady jednou nebo dvakrát říkal, že má ktát. Mohli bychom toho využít. Opravdu hustý, kvalitní déšť, dobrá záminka. Takže co bude plán? Blíží se to podle plánu, jako ty jsi říkal původně na 8. Někde okolo toho. No, ale už ten mrak je vidět i nad přístavem. Už to dokonce zaslekli mezi sebou lidi a... Bude chcát. Teď zdražili ty prší pláště, no. No tak o 3 zlaťáky, no. Měli jsme si jako opět před půl hodinu, ať to říkal. Jsme tam ještě zase vlezli ty bokem. Jo, když budeme mít štěstí, to lano tam ještě bude viset. A možná ta cesta dovnitř, to není špatný nápad. Jakože ta cesta, jak řekl on, záhradný. No tak tam jenom hodíme kukačku, když tak se vrátíme. No, když tak nechcát máme páčku. A když tak se schováme dole, tam prodávají taky cukrovou vatu a zmrzku. Taky jo. Nevím, nekupoval jsem si. A tak asi veď, hele, tak ukaž nám to. No, tak veduje skrz skrz tu temnou uličku. Dobrá. Můžeme jenom rychle na charisma, nebo odhad lidí. Tak kolik to bude podezřelý. No, odhad ceny, to nevěď asi. Asi ne. Leda bych ho chtěli prodávat. Tohle mangová je extra předražená. Ale je to v pořádku. 8 plus charisma asi, takže 11. Okay. Fresh. Směřujete se k tomu jedinému vchodu, který znáš, ty už tam znáš toho člověka, ten tam sedí, že jo, nějaký buce a jenom kontroluje, tak jako zběžně, kdo tam prochází, že jo, v pohodě, já jdu, že jo. Projdete spolu dolů a dostanete se opravdu do toho undergroundu. Pro vás je velice nepřirozený se tady pohybovat, znamená, začnete upoutávat pozornost, ale hoď si na obranu, tak vás v tuhle chvíli dokáže... Vás dokáže, řekněme, nechci říct úplně zamaskovat, ale je to takový ten pohled toho typu, jo, jsou tady sem. A máš pocit, že musíte být relativně rychlý, protože pokud ty tady budeš mít o něco díl, tak by se mohly začít roznášet klevety. A stejně máš pocit, že se roznesou, to znamená, dost možná se během 10-15 minut tady objeví někdo, kdo by o vás mohl stát. Protože přece jenom jsou opravdu velice, velice nekoordinovaní dole. Ale máte jako relativně docela čas. Frčíme bomby z kares. Dobrá. Jedním tím východem za hradby. Je to nejkratší cesta. Jasně. Dostanete se, jak říkám, za ty hradby. Dostanete se do prostoru, kde chodí daleko méně lidí, protože tady jsou ubytovaní umělci. Dostanete se zezadu na ty hlavy, zezadu té hradby, to znamená, tady vás momentálně nikdo nevidí. Strážní tu nejsou. Žádní překupníci, kteří by vás lákali. Vývěsní štíty, ne, všecko je to velice strohý a řekněme zavřený, no. Asi mají lidi svoje vlastní klíče a většinou si chodí za svýma záležitostma. Takže vám v tuhle chvíli nikdo nevěnuje pozornost, ten jeden člověk, co tam vždycky projde za čas, tak tam projde, no. Okay. To je váš cíl? No asi k hlavě zezadu. Mm-hmm. Pojďme tam mrknout. Temení. Ani tam nikdo není, ono je tam velký stín, takže tam jste úplně krytý. Ten velký mrak už visí skoro nad městem. Mm-hmm. To znamená, máte třeba 20 minut, než ten slivák začne. A zdá se, že na druhé straně té hlavy tak se situace uklidnila. Rozhodně už se tam odsaď neozývá, on je mrtvej, nebo něco podobného, ne. Je tam klasický... Dej tomu půl hoďky. Je tam klasický městský ruch, je ten, který se slyšel, už se tam prostě vyřevává. Kupte si nejlepší místa, uvidíte to přímo z přímého přenosu, no tak paníko, pojďte si proto. A tak dále. Ta hlava nemá vchod zezadu? Zatím. Hoď si, na postřeh. Milej hod, viď? 7? 7? Mhm. Jo. Když pátráš chviličku, okay. Tu chvíli už začne poprchávat. Tak se uděláme. Skutečně tam jsou tam výzka, maličký, ale u nich stojí agent KKG. Parmazán. Jeden.
Ano. Nemáš teda úplně pocit, že víš, jestli vedou přímo dovnitř, ale pokud to má být atrakce v hlavní části, oni to vlastně říkali, že jo, spodek je většinou nějaký, řekněme, zrcadlovej sál v tomhle případě, co víte, a pak až ty vrchní patra patří vlastně těm, co to mají pronajatý, co mají kanceláře. To znamená, to se bude nějaký asi služební vchod, kterým se dostanete přímo do té atrakce. Asi ne teda tam nahoru, kam byste potřebovali, ale hele, asi dobrý začátek. Vůbec se jeho vystřídá. On je tam jeden, jo? Je tam jeden, no. Oblíkne se do munduru. Dobrá. A suverénně, jako bych prostě tam patřil, prostě do toho KKG, tak prostě jdu vystřídat týpka. Dobrá, přicházíš k němu? Mladej, střídání! On se narovnává, k němu přicházíš a on... Ty jsi jako kdo? Já jsem táta mozzarelli, já jsem mozzarelli bufala. Tebe neznám. Kdy tě přijeli? Bráško, to si ještě plavá fono, to je jedno. Řekni jeslo. Romadur. V tu chvíli on sevře ten nástroj a bodá přímo směrem na tebe. To znamená, já si v tuhle chvíli hodím útok, ty mi hoď aktivní obranu. Tak, teď mi ale řekni, jak jo, hodíš šestistěnkou a přišli si aktivní obranu. Už jsem si zase hodíš 10 šestej brát. No to bylo dobrý, no. To je základní obrana, nebo co je aktivní? A máš, měl bys tam mít aktivní. Tady plus jedna, tak mám tři, to není hodně. Ne, to k tomu přišleš. No, jedna plus dva je tři? Jo. No. No, plus, jo, to je ono, základní. To je ono. Plus to základní ještě? Ne, jenom tohle. Aktivní a kostka. Tak. No tak to je celé tři. Tak to je krásný. On do tebe zabodne ten svůj bodec, který má potřísnění něčím. Zraní ti to za jedna. A hoď si na výdrž. 9? Ne, to se nehází 10. Hází. Jo, tak. Hodil jsem 10 na kostce, co mu přečíst? Odolnost. Minus 1, tak 9. Jsem to říkal, ty vole, to jsem házet takový trnice furt. On tě bodne tou jehlou, jak jsem říkal, dostaneš za jedna, couvneš a tvým tělem začne proudit nějaký sérum, patrně, co ti to stalo, když jsi měl v sobě nějaký halucinogeny a tyhle ty věci. To se asi mohlo stát. Jasně, jednou či dvakrát, jo? Omylem. Třikrát to ne. Ano. Každopádně z toho místa, kde tě probod, což je tady někde v této oblasti, tak opravdu ucítíš jako tvrdnutí, začne ti to necitlivět, ale víš relativně, jak se s tím popasovat, to znamená v tuhle chvíli to na tebe nemá úplně negativní, jako, nemá to na tebe úplně negativní výsledek? Ne. Účinek, jasně, to je to slovo, děkuju. Negativní účinek, máš přesto do dalšího kola nevýhodu, což je minus 5 ke všemu. Ale nezamotala si ti hlava natolik, aby si sebou šlehnul. Zdá se, že jejich metody nejsou vražda. Každopádně teď si hodíme na iniciativu. Oh, smůlu, yeah. Což je šestistěná kostka plus obratnost. Ano. 4. 7. 6. Ještě jednou si zasekl. 6. Předtím plus. Takže začínáte vlastně, všichni hrajete před ním. Mm-hmm. Takže povídej, ty máš si měl 7, viď? Mm-hmm. Takže máš akci. Jo. On mě tím jako odstrčil tím ulicí nebo ne? On ti tím jako nabod, jo, jasně. Máš ti to tam krásně probal, ale můžeš být u něj, asi si udělal krok dva dozadu, protože přece jenom měl i v tom nějakou sílu. A vytrhnul to a zdá se, že bude pokračovat za chvíli. Mám ho díku a bodnu ho. Chci na útok, máš teda nevýhodu, takže minus 5, protože ti trošku oblbuje hlavu. To je 4, minus 5 je minus 1 plus 7 je... Je to útoční číslo, počítám? Ano. Jo, minus 1 plus 7, 6. Ty jdeš díkou, jdeš naprosto jasný místo tady v této oblasti, kde ho chceš vyřadit co nejrychleji, jsi na to zvyklý, máš s tím opravdu dlouholetý zkušenosti. Napřehuješ se, vlastně snažíš se i rukou odstrčit ten bodák, krásně jako z pohledu, ale jdeš mu tam potom. Nicméně, to sérum, který on tebe vpíchnul, tak je to rozhodující. To znamená, ty v jednu chvíli asi nejspíš zaváháš, nebo to děláš mi něco pomalejš, než byl zvyklý. Každopádně jemu se povede vlastně před tím útokem, který jde sem, tak se mu povede se pod ním schrnout. A vlastně i ti rukou, tou druhou, kterou má volno, taky tu ruku nadzvedne. To znamená, ty mu jdeš vlastně nad hlavu a on je pod tebou a bodák má tady. Jak říkám, asi je to bohužel teda tím samozřejmě, tím sérem, který v tuhle chvíli bylo. Nicméně můžete reagovat ostatní. On je teď jako vlastně pod hoďci. Kosou po jeho hlavě.
Jasně, přibíháš z druhé strany a jdeš mu prostě kosou asi do hlavy teda. Můžu tohle, bojovou připravenost? Určitě. Plus k prvnímu útoku? Určitě, určitě. Protože mám připravenou kosu, úplně dát mu facku. Ano. Mhm. 2 plus 2 za bojovou připravenost, 4 plus 7 je plus 10. Plus 10. Dobře. Je útoční číslo, sorry, takže 14. Mhm. On to vykryl. Nicméně, jelikož seš už druhý, který do něj jde, tak on nemá úplně čas se otáčet. On navíc ten útok od toho zloděje byl opravdu dobrý. On navíc mu šel vlastně po jasně kritickém místě, který by ho vypilo rychle, takže musel spoustu energie spotřebovat na to, aby ho dodrazil. Musel se k němu otočit čelem. A v tu chvíli ta kosa přilítá z druhé strany. Hůř se proti tomu brání samozřejmě, že jo. Nezapomeň na ty smetáčky z té kosy. Navíc ty smetáčky, ty jsou to zásadní. To rychle krvácení. Nicméně on je opravdu zkušený. On je opravdu zkušený gardista už na první pohled. To znamená, zaznamená tě, protože tam přibíhal a musel si překonat nějakou vzdálenost, protože si nebyl přímo u něj. To znamená, on se snaží s tím ještě něco dělat. On tou druhou volnou rukou, kterou má, tak se snaží ten svůj bodák aspoň hodit někam dozadu, aby ti tam částečně zpomalil, což nejspíš je příčinou toho, že neumře. Protože ta kosa mu letí na hlavu, on tam má sice helmu, nicméně ty míříš docela přesně v tuhle chvíli. On ti tam aspoň trošku se snaží odrazit ten smeták tím svým bodákem a ta kosa se mu zabodne do té helmy a normálně by asi prošla, kdyby ji aspoň částečně nespomalil, srazí mu ji a vezme ho prostě, škrábne ho přímo přes lebku, vyvalí se hromada krve. Což nejde po zlepky, že jo, takže vyvalí se malinko krve a jde směrem dopředu. Máš pocit, že ho skoro máš, nicméně on ještě pořád takový stojí. Nebyla to smrtící rána, byla to jenom velice kritická rána. A teď s tím zameďte, kluci. Jede Hrenča. Já si sundám, že ten dlouhý luk zad, házím ho na zem, vezmu prostě šíp a teď se jakoby si v podstatě vlezu jakoby pod něj a nohama to jakoby natahuju takhle jako ze země a střílím, jo. Jo, ten dlouhý luk, no. Dobrá. Hoď si normálně na útok a akorát ten teda mumraj, to znamená, pokud se netrefíš úplně dobře, máš... Použiju míření. To máš do dalšího kola, ale sakra. No to bys musel jakoby teďko nehrát. V tom případě budu mířit, no. Relaxuj. To, ty si skočíš to asi chvilku trvá. Ty si skočíš po ten luk, zahákneš ho nohama přesně jak to dělají ty hobiti. To je takzvané hobití komando, co jsou ty dlouhostřelci, že jo. Natáhnou, připravený, tak balista. Každopádně teď natahu ještě kouzelní. Dobře no. Backstep balista. Já jak jsem tam šel, teď ještě s tou zmrzlinou, že jo. A teď si najednou se to všechno stalo, oni na něho naskáčou. A já už vidím, že on už je skoro dole, já jenom dělám krok a tu zmrzlinu přímo do rypáku, dám tu zmrzlinu prostě už. Já nemám kouzla, takže mám prostě tu zmrzlinu přímo do rypáku, aspoň ho oslepím nebo něco. To si... Hele, no. Kolik může mi zmrzlina útok? Asi nic. To je tak minus 3. Tak to si je 0, no, přesně. Přesně 0. Hele, řekněme, že už není úplně připravený na to, že s ním budete bojovat. Respektive už není připravený dalšího útočníka. Ty tou zmrzlinou budeš kam na obličej? Na obličej, já chci aspoň oslepit, já nebudu plýtvat manu. To znamená, ty mu vlastně strkáš mu tu zmrzlinu přímo do obličeje. Hodil si ale 0. To znamená, on jak před něj předběhneš a on vlastně ho ještě vzal tou kosou, to znamená, on tou hlavou jde dolů. A ty vlastně přibíháš, když mu na ten rypák asi měl jít. Nicméně, on jak se skloní, tak mu ta zmrzlina takhle se jede přes tu zraněnou a vlastně střetne se i s tou kosou, že jo, která jede na druhou stranu. To znamená, vlastně ta situace vypadá tak, že on jakoby bodnul, teď couvnul, ten se ho snažil bodnout, mu to vykryl, sklonil se, snažil se ohnat, kosa mu přejela, ty tu přeskakuješ a tu zmrzlinu vlastně jdeš na tu kosu. To znamená, ty jak dosekneš, jak skoro ho zabiješ, tak ta kosa letí dál a na ní je prostě připevněný ten kopeček, který ty tam vlastně a řeknu mu, měl jsi pravdu, mango má říct. Přesně. Měl jsi dát duhový posypky, to by bolelo víc. Přidat gumový medvídky. Každopádně on v tuhle chvíli ten bodák vlastně má teď kolem sebe a snaží se ještě pod rukou vlastně na tebe, protože teď tě má jako nejblíž. Pojď. Vlastně tebe, ale jde vlastně pod rukou ti takhle nahoru, směrem na útroby někam a můžeš si hodit aktivní obranu. Jo. To bylo 2 plus 1. Tak to 3. Máš to zase za 1. Klasicky. A opět tě nabudne. Ono se tomu hrozně blbě kraje, protože je to dlouhý, úzký. To znamená, ono se s tím špatně šermuje. Proti tomu teda. To znamená, on tě bodne teď jako do bříška trochu. Neprojde to úplně skrz, proto tě to nezranilo. Nicméně opět cítíš z druhého místa, jak ti začne tvrdnout kůže. A v
tuhle chvíli už je to druhá dávka, která jde v těsném závěsu za sebou, tak cítíš, že se nejsi schopný pohnout. Minimálně v tom dalším kole. A máš pocit teďko, jak to tak jako cítíš, že pokud bude pokračovat dál, tak se velice rychle dostaneš až do zemdlení. To znamená, ty musíš příští kolo vynechat, protože už nejsi schopný se hnout, jenom tak jako máváš a vlastně hraje smrťák, protože on ti teďko paralyzoval. No hoši, přestaňte blbnout, to není sranda. Druhou kosou do hlavy. Já ještě bych zapomněl, křičí. Hej, pomoc! No, křič! Už není bojová připravenost, že jo? A my u toho křičíme, je to součást vystoupení! 15. 10 plus 5? 15. Dobrý, on vybodnul, já vlastně mám aktivní obranu. To se má auto 6-7? Šestka. Vidíš to? Vidíš to? Co se tam děje? Vidíš to? On hodil 3-6. Ty to ani neházíš, to se nekutálelo. Dobrá, hodil si 15, on vlastně na bod. A teď se projeví ten jeho garistický skill, protože ty už vidíš lehkou kořist, takže se vlastně napřáhneš znova, jdeš ho jakoby uzemnit vlastně dozad a on v tu chvíli, kdy vybodne ten bodák, tak se vlastně skrčí hodně a chytne si ho i druhou rukou a zasekne ti ten bodák za tu násadu, která mu letěla. To má zasedne, uhne hlavou a to ostří mu skončí takhle tady vedle. Takhle to drží a je na něj opravdu jako zajímavý pohled, jak rychle to všechno stihnul. Ty hoši, jedr jste jak svíně. Letí šíp. Ty v tu chvíli samozřejmě pouštíš ten šíp, znamená hoď si ten zlepšený útok. A jako se zmrzkováš, ale frajer. Máš útoční číslo plus K6 a ještě plus 5 za to, co vlastně mířil, což je ta hraničářská schopnost. Druhé úrovni. 11. Doufám, že tu nevajpnem, ty. Plus 5, takže 16 plus ještě dalších 5. Takže 21. On v tu chvíli, vlastně, kdy je pod tím, tak zasekne tu násadu. Tu chvíli ty teda jako hobitek už domíříš, pustíš ho, ten číp se rozletí, letí přímo rovně a on jak se takhle přikrčí, tak tady takhle tímhle směrem, krk, tak mu to vlastně vyskočí z druhé strany. Yes, very nice. Že on ti to vykreje, teď má ten bojový zápal, vidíš, že tě zabije prostě, že udělá všechno ve svém životě pro to, aby tě zničil. Neblázní. A sesune se na zem. Dík, dobrá práce. Dobrý šéfe. Mám si odebrat nějakou manu nebo něco? Není potřeba, ty to máš jako schopnost hraničáře jako střelby prostě. Takhle můžeš střílet, kdy chceš. Nice. Jdeme to jakoby za cenu jednou za dvě kola, no. Prostě. Tak. Krásno. Ten byl ostrej. Ale hlavně křičel. Běžíme dovnitř. Dobrá. Já musím pomalu, mětka bolej bedra nějak tady. A jak běžíme dovnitř, tak já ho zatáhnu do těch dveří taky, aby nebyl vidět zvenku. Dobrá, odvídáte dveře, oni se otevírají sami. Je to vchod pro... Jsou to dveře, no. Jsou to dveře, že jo. Je to jejich hlavní účel, takže ten přesně splněj. A... Můžeš to popsat detailně? Já si myslím, že to mi to nechápe. Jak se zapřeš o tu kliku, tak ti proběhne vlastně hlavou, že ten mechanismus, který by měl otevírat vlastně, takže kdyby si chtěl tohle něco udělat, měl by se otevřít, takže by tam mělo něco cvaknout, a teď jakoby ten spodek, jo, a vlastně i ten vršek, a celkem ten obvod těch dveří, že by se měl posunout. Jejich obsah. Bylo by to dobrý, protože když se vlastně nad tím zamyslíš, tak ty chceš dovnitř, teď chceš venku a bylo by pro tebe docela dobrý, abys tam jakoby prošel. Jasně. Znamená, existují samozřejmě teleporty. Teďka je otázka, povedlo se to? Asi máme možnost. Mám si hodit? Ale to nemusíš, ty skutečně vlastně ve chvíli přemýšlíš nad tím, jak bys tam teleportoval, nebo jak bys vylez nahoru, abys tam zjel dírou, tak normálně ten přístroj, který je mezi tebou a tím, tak se takhle jako začne otáčet. A jak vlastně vymete tu cestičku prachu, tak se tam objeví normálně nová díra. Předtím tam prostě byla jenom zeď a tohleto dřevo, a když jsi zabral, tak se tam jenom objevila díra. Takže vlastně dveře. Je to vlastně neuvěřitelné jakoby vynález lidstva a díky němu ty se dokážeš dostat a transferovat se vlastně dovnitř. Jo, bez teleportu. To je hustý. To musí nějaký fantech být, že jo? Paráda. Expertní znalost. Každopádně, vy vcházíte dovnitř a bych chtěl krátkou pauzu. Paráda. Tak, ty te po krátké pauze. Komerční přestávka. Komerční přestávka, tady proběhla reklama, kdybyste to neviděli. Tady prostě v knihovnou tady proběhli lidi, kteří měli transparenty Pijte kolu, což je hlavní partner ze mě, nebo to. Každopádně, pro ty, co přišli třeba někdy v průběhu, tak dobrodružství se točí kolem první mise smrťáka Dana a jeho společníků. Jejich cílem je, nebo jejich misí v tuhle chvíli, je zabít jistého principála LeBlanca, který patrně měl přání od zlaté rybky, něco ve stylu smích prodlužuje život, to znamená
určité variaci na to, že smích ostatních prodlužuje jeho život. Měl to být první mise na zabíjení nesmrtelných, nicméně po tom, co získali právě principála Dana a provedli rituál, který ho měl zabít, tak se ukázalo, že jeho tělo byl kámen a vlastně druhý se v podobnou chvíli objevil u vchodu do velké kamenné sochy, ze které se říká, že vychází. Bo alespoň tak na to přišli, když dělali pátrání ve městě. Hodně jako účelné a komplexní. Tak, v tuhle chvíli se postavy nacházejí u zadního vchodu, u dřevěných dveří, které se jim povedly otevřít, protože to byla mistrovská akce, s mrtvým teda gardistou, který leží vlastně u jejich nohou. A vstupují zadním vchodem do právě před, no, do foaje, to je jedna z těch soch, kde má ten principál. Vstoupíte dovnitř, je tam několik věcí, které zaregistrujete okamžitě. Za prvý je to bludiště obrazů, respektive skel a odrazů. To znamená, vlezete dovnitř a vidíte se. A dokonce se vidíte z několika různých míst. Protože zjevně celý ten spodek té sochy je vyskládaný zrcadlama. Některé jsou nejspíš i v prostoru a co zjistíte, že i pod nohama máte své vlastní odrazy. Tvoj obraz nějaký opi... Oh. Zároveň máte přibližně pokotníky vody, znamená, sešli jste kousek níž. Museli jste sejít dva schůdky a dostali jste se zhruba pokotníky do vody, která pokrývá celý ten spodek a ten půdorys té sošky. To znamená, voda s odrazama dělá divy. Znamená, vy se vidíte, ale vidíte se různě rozkouskovaně, zrovna tady v té části. Druhá věc, která vás zaujme, je tak, že hlavní dveře jsou zavřený naproti a uprostřed toho prostoru stojí principál LeBlanc a momentálně kouká na obrovskou hlavu, která je tam nejspíš promítnutá nějak skrz vodí, kapičky vody a nejspíš to asi není úplně reálný, ale velkou hlavu zlatého žraloka, který s ním mluví. A do toho vy vstupujete. Prozatím si vás nevšímají, ale bude to otázka třeba 5 vteřin, takže máte rychlou reakci na to, abyste mohli cokoliv udělat. On vyloženě stojí, kouká na tu hlavu, to tam prostě něco pro jemu momentálně říká, principále. A v tu chvíli do toho chází. To je on. Hej, ještě o nás neví. Je k nám zády. Připrav se na překvapivý útok. 3? Tak jo. 4? 5. Vybíhám proti němu, no. Mhm. Dobrá, tak asi ještě jednou iniciativy. Já vlastně máte teda bod překvapení a já přehodím baku. Prdele. 5. Stav ještě bod navíc teda za překvapení? Nebo? Obratnost jenom. Jo, takhle. Teďka bod překvapení, víš, jak jsem. 6. 5. 7. Dobrá, teďko máte 5, jednu akci, 6, protože 7. On jakoby nedává pozor. Tak to. Tak. Vyrážíte směrem k němu. To znamená, asi postupně klidně, teď si hrajete prostě všichni před ním, takže. Víš, já vůbec nevím, co chci dělat. Jak se cítím potom bodanci těma bodákama? V tuhle chvíli to odeznělo, ale máš pocit, že čas z toho stále zůstává uvnitř sebe. To znamená, pokud by si dostal znova dalším bodákem, někoho jiného, tak by to prohlubovalo ten pocit, který si cítil. Jo. Zdá se, že se to kumuluje v těle po nějakou dobu a po každý je to o něco horší. Jenom to je teda opravdu jako zlatý žralok. Místo zlatý. Vypadá to jako zlatý žralok, ano. Tak já zase sundávám jako luk, lehám si do vody. Aha. A mířím. Ale mířím na toho žralka. Dobrá, ty si teda lehneš přímo na ty zrcadla, teď vidíš se několikrát, natáhneš ten luk a zaměřuješ směrem nahoru na tu žraločí hlavu. Mm-hmm. Co dělá zbytek? Já mám lehkou kuši, zamířím a vystřelím. Na týpka. Na LeBlanca. No jasně. Dobrá. Nos jo, tak asi pal. Jo. Chci na zásah. A 6. A už jsem ji tam viděl, kámo. 9 plus útoční číslo je 16. Takže mrtvý náměstku. Dobrá, on stojí, rozmluvá s tou rybou, absolutně nečekal, že jste vstoupili prostě vchodem pro zaměstnance. A on spíš jako nebo pro účinkující, je to takový dobrý způsob, jak tam vlíst a udělat třeba nějaký strašidlo, protože ono vlastně tam vlezeš a není úplně patrný odkud, že jo, protože se najednou obejíš všude. Zamíříš na něj, pálíš, ta šipka letí přímo na jeho záda. Jsi mezi lopatky, on tím, že stojí zády, tak je to příhodné místo. A je to mistrovská střela teda v tuhle chvíli. Máš štěstí, že jsi trefil toho pravýho, protože i ty máš pocit, že kolem tebe jich je hodně. Vlastně trefí ho to takhle mezi lopatky. On se prohne, je jich opravdu spousta. To znamená, mohl si minout, mohl tě vlastně rozrušit ta voda, která tady všude kape okolo. A
A jak se trefil mezi ty lopatky, tak on dělá pár kroků dopředu a padá jakoby na zem. Rukama se drží, takže je na čtyřech. A v tuhle chvíli je teda na čtyřech přímo od vás. Byla to jako velká a tvrdá rána, že mezi lopatky. Když to člověk nečeká, tak ta valivá síla ho strčí dopředu. Já k němu asi budu přibíhat a sekat ho kosou. Hoď mi na akrobaci, protože ve chvíli se rozeběhneš, tak zjistíš, že ti se zadla s tou vodou. Akrobací nebo atlet? Akrobací. Tak já si hodím taky, protože plánuju to samé. Osm. To ti stačí, to znamená, neomezuje tě to v dalším pohybu, ty sice trošku sklouzneš, ale dokážeš stabilizovat pohyb, protože vás jako smrťáky učili bojovat. To znamená, jenom to využiješ tomu, abys udělal další krok a můžeš mu normálně jít na záda. Zeptám se, ten boj, co byl před chvilinkou, byl před pár kolama, jak dlouho trvalo otvírat dveře, zůstal adrenalin nějaký? Ten adrenalin by ti měl vyprchat po třech kolech, ale pojďme říct, že ho máš. Jo? Řekněme, že jsi byl pořád v tom rauši, navíc jste otevřeli dveře a najednou tam hned vidíte další prostor. Tak ty body bych využil na zuřivý útok. Mm-hmm. Bojová připravenost. Mm-hmm. Můžu použít dva skilly, že? Podle mě bys měl použít jenom jeden trik. Teď si nejsem jistý, jestli to je trik, teda upřímně. Zuřivý útok. Já si myslím, že to je trik, takže myslím, že to nemůžeš použít. OK, takže v tom špatně jenom zuřivý útok. Aha, zuřivý útok. 18. 10 plus 5 plus 3. Co vážete, proboha? On v tuhle chvíli už nemá aktivní obranu. Mm-hmm. Zvládni se vlastně jenom přiběhneš přímo k němu, tou kosou se asi rozpřáhneš. Pořádně. A jdeš mu přímo na záda, na krk, to znamená opět probodne mu to krk. On hekne jenom a poroučí se na tu zem. Rozteče se. No a v tu chvíli to zjistíš, ale. Jak to probod a jak on upad, tak bys očekával, že vlastně do vody se rozteče stroužek krve. Mm-hmm. Což se ale nestalo. Žádná krev z něj teď vlastně nevycákla. Nic jako podobného červeného, ne. Prostě jenom dopadlo tělo a vidíš, že vlastně v tom místě toho zranění tak se začíná drulit kámen. A další. Návnada jenom. A teď jedeš ty. Já tam teda stojíš mimo, že přímo nad ním zabodnutý mu to vlastně v krku. Já taky běžím. Měl jsem 11 na atletiku. Aha, to zvládnu. A po cestě volám. Zlatá rybo, přikazuju ti, splň mi tři přání. Chci být uznávaný trpaslík. Přibíháš k té rybě. Vidíš, že ten žralok se na tebe zaměří, ty vlastně na něj míříš, že jo, v tuto chvíli. A řekne. To já v tuto chvíli nedokážu. Tak se snaž. Trpaslíku. Můžeš střílet, pokud chceš. Jo. Do ní. Do oka. Pal? To je teda zase 6. Ano, zase zásah. Ale ještě jednou, pojď. Dávaj. 6 a 5 je 11. A... 11 je 22. Plus 5 je 27. Ne, rybo! Ta střela vyletí. Moje šance! Tady, jak to pustíš, tak se trochu nalokáš vody, že prostě zahrání. Navíc leží, že prostě ty seš maličký, když tam ležíš, tak ten šíp vyletí smíru na tu hlavu. A proletí okem. Ale proletí. Ten obraz se zavlní. A ty si opravdu všimneš, jak už jsem říkal předtím, že tady padají kapičky. A že ten obraz je složený i z těch zrcadel. Vypadá to, že jakoby... Je to prostě nějaká iluze, Fata Morgana, prostě představa těch odražujících se prostě obrazů. A vypadá to, jak kdyby byla uprostřed, ale není. Mm-hmm. Naopak si všimneš, že ti pod nohama prostě prokličkuje nějaký zlatý ocas. Řekněme, třípek něčeho. Ti projede vlastně kolem nohou a ten obraz jenom zavlní. Pořád kouká na trpaslíka. Já jsem zajatá! Já taky, ve vlastním těle, chtěl bych být s uznávaným trpaslíkem. To bys musel mě zachránit. Co mám dělat? Povídej. Musíš mě, ale pozor! A všimnete si, že ozve se smích. Někde z prostoru nad váma se ozve. A několik hlasů, tak kdyby to bylo 20 hlasů, jak kdyby prostě se na mnou rozezněli tím celým sálem. A najednou v těch zrcadlech všude, tak si všimnete, jak dopadá tělo. Jak by od někud skočilo, a na mě dopadne a všude okolo vás. Tuf. A je to zase principál Lebdank. A vidíte, že se rozebíhá, ale v tuhle chvíli nevidíte úplně odkud. Ještě poslední věc, ještě zařvu. Řekni mi, co si přál ten principál? Mhm. A v tuhle chvíli ten principál Leblanc tak útočí. Já bych chtěl provést kružný sek okolo sebe. Rozumím.
OK, já zjistím, když do koho útočí. Aha. Tak hra ty debílku. Nic proti tobě. Ty teda provádíš kružnej sek a v tu chvíli se vlastně před tebou objeví principál LeBlanc a seká proti tobě. Ty jsi úplně jinde než já, že? Házím obranu? Můžeš, ano. Jejej, 4. On přiskakuje, má v ruce, nevím, asi jaký kordík, prostě principál, jo. Má v ruce nějaký rapírek a jaký bodá proti tobě, když si se s tím za to podá. Má na konci sír? Nemá. Nemám rád sír. Ty jsi měl 4, to znamená, snažíš se mu ještě ubránit, ale máš teď v tuhle chvíli jako díku, takže sekáš pod sebe, nicméně ten rapírek ti pronikne bokem. Zabolí tě to, máš to za 4 zranění. Dobré, ještě. A on vytasí ten rapír a vlastně teď začíná kolo. Vy si nechte ty iniciativy, které jste měli, já se do ní zapracuju a hrajete vy. Ta ryba v tuhle chvíli, kdy on tohle udělá, tak zařve. On teď zabít nejde! A hrajete. Zabijte ho! Ale já tady vidím, jako, že tyhle iluze, které dělá, jsou nějak napojený na tu vodu? Zdá se, že to je prostě šikovný odraz vody a zrcadel, ano. Můžu zkusit použít najdi vodu. Je tam. Dobrý kolo, krátký kolo. Najdi zdroje vody. Já bych docela rád jako zkusil zaměřit jenom na to, jestli bych nebyl schopný tohle v podstatě někde přerušit, zacpat někde, utáhnout kohoutek, abych jako zamezil tady tenhle zrada. Dobře, fajn. Hoď si na... Ty máš jako kouzlo, to znamená hoď si na... Rančářskou magii, tam něco máš, tak pouto s přírodou, myslím, že se to jmenuje. Jo, pouto. Je to, měla by to být dovednost a ty vlastně kouzlíš, že jo, přírody, najdi vodu. Jo, pouto s přírodou. Já ti to udělám obtížnější, protože voda je všude kolem tebe, ale když hodíš dobře, tak třeba něco stane. To docela jde, desítka jde, podle mě. Desítka jde, taková krásná hra. To mám hrát, jo. Taková krásná hra. A oni se to zničí. Ty v tuhle chvíli využíváš svých schopností, nezaměřuješ se, musíš se teda soustředit daleko víc, protože jako hraničáře tě učili, začnu se soustředit, pustím do svých smyslů kus magie, která mi vlastně nasměruje... Já už jsem do sebe jako pustil kus té vody, když jasně, jsem učil. Jasně, nasměruje tě jakoby k nejbližšímu zdroji, který by měl být třeba jo, tímhle směrem, měl bys být schopný určit směr. Ty v tuhle chvíli musíš udělat daleko těžší operaci, protože ty se vlastně musíš uzavřít, musíš vytěsnit tu vodu, která je kolem tebe a hledáš pouze ten zdroj, ze kterého to sem vytéká. No, je to o něco složitější, jsme 16, jo? Dělá se, pustíš do sebe magii a odhadneš směr, který směřuje, jo? Šikmo nahoru. Máš pocit, že vlastně někam do prostoru, když si to vyhodnotíš toho nosu, ze kterého předtím kapalo, tak máš pocit, že to kape možná na obě strany. Ale takže ten zdroj, ze kterého to přímo vychází, ta voda, ve které ty teď člapeš, tak je teda za prvý způsobená spodníma proudama kolem moře, ale zároveň máš pocit, že něco kape i z vrchu. A můžu zkusit teda běžet k tomu. A v tu chvíli se rozebíháš vlastně na nos a všimneš si, že tady ta část té stěny, tak není vlastně na konci té sochy, ale že tady vlastně je v polovině, že to jenom ten odraz dělal a je to vlastně nahoru a pak je tam, že jo, plošina nad tím. To znamená, a je to třeba ale 8 metrů. A chceš teda zatím jediný, kdo to ví, ale rozbíháš se k tomu. Další. To jsem asi já, že jo, s šestkou. Já půjdu k tomu, co bodlo tadyhle, hoď si a budu to sekat kosou. Tak opět akrobacie. Přece jenom zrcadla, voda, kouže. Akrobacie 10. Naprosto parádní, rozebíháš se, nějak ti to neomezuje a utočíš mu do zad. Normální sek kosou, jednička na kostce 11. To je docela šílený. Kosa je 7. Šílený. Já mám aktivní obranu, protože to je první útok, což není tak dramatický, jak jsem si ve svých snech představoval. Nicméně on je zase novej, takže v tom je to jednodušší. A přibíháš k němu z boku. On byl vlastně útočil na bok. Ty ses musel krátce zorientovat, protože, jak říkám, zrcadla, navíc už úplně nevíš, kde je ani on. Ale běžíš do toho místa, kde očekáváš ten boj. Sekáš do prostoru spíš, protože i pod tebou jsou skla, opravdu se těžko orientuje. A snažíš se navíc netrefit hociho. To znamená, ten útok kosu je dobrý, je precizní, měl být na to správné místo, ale jemu se povede částečně odrazit. Nicméně probodneš mu lejtko. To znamená, ta kosa se stáhne dolů a vlastně propíchne ho. A v tom místě, kam ho bodneš, tak opět, neteče vůbec žádná krev. Všímáš si, že vlastně to nejbližší okolí tak začíná kamenět, ale jenom v rámci toho prostoru. Nicméně on teď není zraněný. Další faleš. Ne, není teda mrtvý ještě. Pokračujete vlastně pětka. Já jsem měl taky pětku asi. Tak je. Tak já jedu a bombím ho díkou. To není hodně 9.
Jo, nicméně on v tuhle chvíli už nemá pasivní obranu. To znamená, on se sice předtím ohnal, snažil se sklopit tím rapírem blbě, že jo, ale i tak se snažil prostě to aspoň trochu odklonit a uhnout, tomu propíchlo stehno, ty vlastně z druhé strany budeš, můžeš díkou zase na citlivý partie, prosekneš mu dokonce krk, měla by tam být tepna, tu si naprosto přesně trefil, nicméně neteče krev, takže si vlastně zasek, řízl si mu kus masa a připadá ti, že spíš z něj utíká nějaká energie, kterou v sobě ještě pořád má, ale v tom, v té oblasti prostě ti to zase. Tady v této oblasti se takhle objeví kámen a on pořád ještě stojí na svých nohách a uniká z něj smích, ale jak si ho bodnul a ty jak si ho bodnul, tak najednou vlastně v tom místě a z toho se udělá a rozuzvědčí to celý to foaje. Jdeš. Já, když jsem teda viděl, že ta ryba je jenom iluze a že to je někde způsobené těma odrazama a oni zatím bojují a nařve, že nemůže umřít, tak se vrhnu do té vody. Rybo, ukaž se, rybo, kde jsi? Co to znamená, že nemůže zemřít? A hledám tu rybu. A zároveň se ptám, co to znamená, že nemůže. Dobrá, hoď si na postřeh. Hele, hledání ryby. Paráda. Hele, hledáš rybu, jak divej. Děláš to tak, že se prostě podíváš na zem, že a snažíš se zachytit. Asi vypočítat, jsi kouzelník, trpaslík, runy, magie, výborná práce. Myslím, že jsem jasně dokázal, že jsem kapacita, co se týče inteligence. Snažíš se si vybavit nebo snažíš se nějak vymyslet, kde by se měla nacházet, aby to způsobovalo něco. Odraz třeba. A snažíš se hledat na zemi, vidíš, že tam prostě prolítávají maličký rybičky, které tam prostě letějí. A všimneš si jich pár, ale pak v jednu chvíli ti dojde, že je blbost, protože ta by nebyla pak statická, ta hlava, že jo. To znamená, začneš mít pocit, že je jakoby vysílaná z nějakého konkrétního místa. To zrovna chtěl říct, no. No a jakož visí ve vzduchu, tak máš pocit, že ten odraz by mohl být vlastně ve stejné úrovni, jako je ta hlava. To znamená, hledal by si asi spíš vejš, než dole. Což, no, na což přijdeš teda v úrovni. Přesně to jsem jako myslel. Tak, tu chvíli se ti ale ještě ta ryba ozve. Ozve se. Je to magie přání. Přání nemůže být jen tak snadno zrušeno. A tu chvíli vlastně on útočí. Vysazený na starý to vole. Všichni tady jsou. Takže jsi aktivní zase? Aha. 5. Dobře, máš to za 1. Je to jenom prostě obranná půl. Ano. Ano, máš to tak. Ano, máš to za 1. A všimnete si, že on stojí. Přičí, tam je tu základní obranu nebo ne? Jenom tu aktivní. Takže jenom prostě ještě kostka plus ta 1. Kolik máš pasivní obranu? 5. A aktivní? Plus 1. Je to 6. No tak já to jsem se ptal celou dobu, kokosty, vole. Já to jsem dostal úplně jak pes zbytečně. Tak tím pádem to bylo ještě opět víc. Bylo... Tak tím pádem jsi v pohodě. No, tak dobré, no tak zjištění úplně na to. Nicméně, tak tím pádem on se snaží zaučit tím kordíkem. Ty ho vykraješ díkou, přikrčíš se, sklepneš ho zase nahoru. To je takový tanec vlastně, že jo, zlodějů, dejme tomu. Myslím si, že se ozve opět smích. A ta jeho rána, jak kdyby začala vysílat, prostě objeví se tam modrý žilky a najednou on působí rychlejš. Mm-hmm. A zjistí, že utočí po druhý. Oh, shit. Je furt aktivní. Máš aktivní 5, teď to máš. Tak teďka mám tady 11. Mm-hmm. Opět to nezranilo. Nicméně zdá se, že ho tam ta magie toho smíchu nějakým způsobem nabudila. A zdá se, že teď v něm prostě zkrátka dlí. V tu chvíli vlastně začíná další kolo a ta ryba se ozve. Je potřeba ho přerušit, ale nebude se vám to líbit. A je ticho, ale. Protože už se to nelíbí. Hraješ ty. Pojď si, ano. Pojď si na to hudit. Tak vlastně, já. No, sedmičku. Já jsem musel otvíral. Jo, tak pojď, tak jsem řekl, pane, bravo. Takže... Tam teda chápu, že jako zacpat tu vodu je pro mě nemožný. Ne, ty jenom víš, že proudí ze zhora někde. Jasně. OK, ani nějaký významný zrcadlo u toho není. Je tam spousta zrcadel vlastně po té celé stěně nahoru, po který bys asi potřeboval se tam jako dostat teoreticky. Takže tam těch zrcadel je vícero. A ta voda jakby spadá přes ně. Ta, která padá do toho jezírka, ve kterém šlapete. Pokrém, já se přidávám k ostatním, jdu dlouhým lukem pálit. Teďko bez míření asi. Dobrá. Toč. Je to 40. Takže to je 12 asi, ne? OK, to v hodě stačí. Jo? Ten šíp mu proletí mu vlastně bokem. Mm-hmm. On se poroučí k zemi, ale jak říkám, žádná krev, kámen. V tuhle chvíli kamení celý a začne se sypat
ten prach vlastně do té vody. Ale teď máte teda chvilku času samozřejmě. Co musíme teda udělat, jestli jsem to slyšel taky? Prý nejde zabít, musíme... No je nesmrtelný. A nějak zabít. Musíme ho spacifikovat, aby jsme mohli provést rituál, ale nebavím. Ta ryba tady někde musí být. Možná, když ji najdeme, omlátíme o kámen. Musíte radost přebít smutkem. Co tak? Musíte zabít jednoho z vás, někoho, kdo jehož duše následně vyneguje to přání. Jo, je to duši potřeba. Nemám duši. Jak nemáš duši? Koho rozesmutní, kdy zabijem tu rybu? Tady máme 450 goldů. Já si taky rozesmutní, no, trochu ryba. Jinak to nejde a v tu chvíli se už zase vidíte padající tělo. Ty, jak jsi stál u toho, mm-hmm. tak si všímáš, že nejspíš z toho místa, pokud ta voda padá, tak vlastně ti padá za záda. Do té vody. Žbluňk, zase jeho tělo se objeví všude, ale on teď stojí za tebou. To je dobrý. Každopádně tady říká, jinak to nejde, smutek, za štěstí. A on ti útočí na záda. Ty bohužel nemáš tuhle šanci, nemáš šanci counterat, kolik máš pasivní obranu? 7. Dostaneš to za 1. Okay. Hrajete? No já umřít nemůžu, já musím dělat rituál, tak si vyberte kluci. A já umřít nechci. Dětku? Já to vemu. Jdu po něm kosnou. Prožil jsem krásný život, chlapi. Čekal z dilema, co? Tak hoči, kdo? Já. Dobrý. No já, utočíš na něj. Ty se bráníš? Ne. Je bylo strašně líto. Ve straně, by tohle byla tak hodinová smutná scéna se slzama. Dobře, je ti ho líto, jdeš po něm. Děda je spokojený, asi že asi nemusíš házet, na pokud on se života. Nebrání, tak je to rychlej quick útok. Ta ryba prostě, opravdu je to nutný, omlouvám se. Pohodě, on je s tím pohodě. Dnešně sekne, jestli kecáš, tak si tě najdu. Tu chvíli vlastně prosekneš hlavu, co děláš, jako zabíjí. Do obličeje. Naprosto bez skrupulí ho vezmeš prostě po krku. Objeví se krev, ty padáš k zemi a jsi mrtvej. Teď symbolicky já to můžu zase jednou udělat, ty ležné v papíru. To mi chybilo. Tuhle chvíli ten principál jakoby skoprní. A ozve se ticho, jenom ta padající voda, která padá do toho jezírka. Ta rybí žraločí hlava se na vás takhle kouká. A je fakt ticho. Ten principál se nehejbe. A pak ta ryba... Tak vy jste mi to věřili! A ten principál ti jde dozad. Já hážu si jenom do bude. Máš to za 8. To je hodně. A jste na tahu. Už jenom on je na tahu. To je trošku foje. Já bych to strašně líto, no. To bylo, došlo k Fiatu docela, to je foje, ty vole. Jsme si to nabili jak suterej, ty vole. Ty máš za sebou 30 let. Ty kurka, až se pojednat, ty vole. Tak neučili vyjednávat s rybama, ne? Myslím, že to ale 2400 let starý elf. Co z tího ryba? Ta si s tebou vytřela kolem jako tisíče. Já hledám stále rybu. Ty jsi jistý, že bude nahoře v tom patře už. No tak já jdu po ní, já si dám levitaci na sebe. Okay. A vylezu to z levitací. Fuck up, rybo, jdu si pro tebe. Dobrá. Já z levitací vlastně lezu úplně bez potíží kamkoliv, že jo? Já jakoby neletím, jako nedokážu letět nahoru. Aha. A normálně se jenom odrážím jak ve stavu bez tíže. Jo. A jdu. Zakouzlíš runu? Možná taky ne. Čekej, jo, já mám 2, 4, 8 a past je 8, je to tam? Dobře, začneš se pomalu vznášet nahoru. Vidíte, že vlastně on se drží těch zrcadel, které vedou nahoru do toho nosu a začíná vlastně po nich plynout nahoru, jak kdyby šplhal, akorát nepoužívá nohy. Jede nahoru. A ty se teda si věnuješ svým kamarádovi, který... Bergaš jde.
a jdu si pro ní. No, no jasně, a lezeš si pro ní, tohle kolo vlastně budeš levitovat nahoru, protože až v tom dalším já ti řeknu, co se stalo. Ty jsi mrtvej, je mi líto. Můžu jít zkusit léčit? Aspoň někomu je to líto. Aspoň píš, je to líto. Já jsem si taky říkal, čeho tím dosáhneme, jako komu to bude tak líto. Můžeš to zkusit. Okay, tak běžím k němu a zkusím první pomoc. Hele, hoď si na první pomoc. Jako komu, vole? 17. Hodil desítku. Není mu nic, vole. No to je ten. On to hraje. Ty si ho chtěl asi zabít prostě. Jo, no, jednou čistou ranou. A je mi to fakt líto. On je profík, on se mu nebránil. Jo, já jsem se vysloveně nechal. Bohužel tam není o čem. Ale jako 17, to zašije. To chce Hezmánek. Máte useknou hlavu, tady máte nápsat na kontrolu, vole. Hezmánek z něj bohužel nešel, tam to bylo jako čistý jasný. No. Takže ty se teď nad ním skláníš, bohužel snažíš se hledat nějaký funkce, cokoliv, ale on je prostě propíchal skrz nás, až to dá víc skrz srdce, takže ono, jo, kdyby měl trochu víc síly, možná i vybod skrz, jakoby, tady, jo, skrz žebra, naštěstí to se nestalo, ale špízy, kdyby, hele, kdyby bylo co léčit, tak bys to zvládl, ale ono bohužel není moc co. To znamená, ty se jsi poroučený k zemi a ty ho teď nad ním stojíš. Tak, ty teď stojíš momentálně tam taky. Tam tak, co děláš? Vidím toho principála, no, jasně, který spadnul přes celou místnost. Vidíš. Ale to furt nestačí, neboj to jít s principálem, pojďme zjistit, jak ho vodne smrtnit. Aha. A zkusím ještě dvakrát bodnout teď tady do něj, že jo, do mrtvého hoci. To by mohlo, to fakt a ještě to zmrzlo do obliče. Já tam budu dělat prostě tu masáž, tu se zadalavu, jako. No, ale ještě do něj dvakrát bodneš, ale zdá se, že ať se budeš snažit čím víc, tak víc mrtvý už být nemůže. Okay. Ty ho oživuješ a on ho utomne, že jo. Jako chlapci, jo, smrt je jako binární, prostě buď seš nebo nejseš. Jo, není tam třetí možnost, prostě on je mrtvý a bohužel v tuhle chvíli to s tím principálem nic nedělá. Ta ryba teď vlastně na konci toho kola, tak se jako... Pak se na to podívá. Ne, ale vážně, musíš dva. A další kolo. Je mi to... Že nevěřil. Je mi to fakt líto. Jde to kus proč. Je mi to fakt líto. Tak se šlo. A ty sleď do... Já už dolů nejdu, jako. Já už tady bydlím, to je můj život. Tak. Ryba ti volá, je mi to, a musíš prostě, musíš dva, je to silná magie. A v tu chvíli teda principál utočí na smrťáka. Jo, přání, že jo? Principál utočí na mě? Co chce? 9. Tak to vyblokuješ, on kosou. Na tebe jde rapírem, ty tou kosou. Spíš jako uhneš a tou následou to sklepneš takhle do strany, že on píchne do vzduchu vedle tebe. No, on není žádný zdatný bojovník, jenom je jako nesmrtelný a je tam furt, jo, takže... Jsem tobě síly dojdou, jemu moc ne. A ty vylevituješ nahoru a vlastně nakoukneš do toho nosu, je to takový velký pódium, a všimni si několika věcí. Opravdu odsud vytýká voda, ale důležitý je odkud a čím protýká. Všimneš si totiž velkýho lehátka, na kterým leží principál, zjevně, a má v sobě nějaký napíchaný nějaký bodáčky s hadičkama, který směřují do takový velký báně. A ta báně naplněná vodou a vlastně do ní zároveň kape z vrchu z těch očí, tak kape další voda a ta voda protýká z toho člověka a potom z něj potom teče a padá do toho jezírka. A když tam na to tak koukáš, tak si všimneš, že ta báň se jako směje. A jak tam padá ta voda, že jo, a protýká tím, tak ta báň dělá. A vedle toho jedna z těch hadiček vede i vedle do akvárka. Tam je takový velký akvárko, má tam je tam jakoby hrad z kamínku, je tam rostlinka. Jedna. Mm-hmm. A tam plave malá zlatá rybka. Kouká na tebe. Jdu ji řešit. Jo. Tak, asi dělej, co chceš. Přijdu k tomu akvárku, normálně tam hrábnu rukou. Aha. Vytáhnu ji za ocas a už utr... PLESK! Zase vydrž. Jak kapra, ty vole. To částečně krytý. A ve chvíli, kdy tam sáhneš rukou, tak ucítíš odpor. Jak kdybys zhruba v takovýhle vzdálenosti od toho skla, tak tady prostě byla nějaká stěna. Všimneš si, že ve chvíli se takhle dotkneš, tak ti ta stěna jde naproti, začne tě pálit na dlani a ozve se z té báně velký a ta rybička na tebe kouká. Tím neprojdeš. Tak co, když jí do té vody pustím blesk? Mezitím, dole. No. Máš asi problém, kámo. Trochu.
Já vzhledem ke stavu životů se jako budu na tebe podezřele koukat, ale přitom zkusím léčit sám sebe. Dobrá. Máš první pomoc, vej? Mm-hmm. Tak si hoď na první pomoc. Zkusím si na životy. 7, 12. A vylečíš jeden život, no. Ono, bohužel to není kouzlo, takže ono to nedělá. To nedělá velký efekt. Takhle povede se ti zalátat to nejhorší, co se ti stalo. Dobrý kolo, kámo. Ten jeden ti dopřeju. Díky. Ten jeden ti dopřeju. Můžeš třeba něco ještě říct, nebo udělat nějakou menší akci vedle toho. Třeba s tím, že prostě během toho se vlastně vyléčí. Já zdravím, ale. Zdravím, co máš směrem od něj. Co dělá smrťák? Hned jsem u tebe. A budu sekat do principála, nebo do toho fejkovýho principála. Pojď do něj. A jako není hodně. 13? Hele, bodneš do něj, on se, v tuhle chvíli se moc nekreje, máš pocit, jak kdyby se jeho vědomí a energie soustředila teď momentálně někde jinde. Mm-hmm. Znamená, on se ti moc nekreje, ty ho prostě jenom napíchneš jak rožeň, on couvne, okolo místa se objeví kámen, neumírá teda zatím, mm-hmm. ale stojí a tak jako spíš mu je hodně zpomalený. Mm-hmm. Oproti tomu předchozímu kolo a i těm předchozím bojům, tak... Jak říkám, nesoustředí se na to dané místo. Okay. Nevím, jestli on nebo cokoliv jinýho. Když jste ještě zvládnu zakřičet, tak... Bergaši, máš něco? Volano. Ty nahoře mezi tím si tohle slyšel. Jo, je tady ta rybička a směje se mi. A jak se mi směje, tak chytnu normálně to celé akvárko. Aha. A ona se furt směje. A ní... a sešlu modrý blesk. Aha. A normálně tam tu svině uvařím. Prostě pustím tam elektriku do té vody. A pošlu jí tam elektriku. Ryba v rychlovarce, ty vole. Pojď si na útok tím kouzlem. Je to jenom 1K6 damage. Já bych dal víc, já už nemám víc many prostě. Rozumím. Ale je to 4. Dobrá. Ty si všimneš, jak ti mezi rukama začne pulzovat energie. Rozsvítí se ti vlastně konečky prstů. Jelikož už nemáš moc many, tak se ti rozsvítí celý články. A opravdu, ono to funguje teď tak, že by ti ty blesky měly projít mezi těma prstama. To znamená, začnou se ti klepat ruce, ale zároveň, jak držíš tu bariéru, tak se ti trošku vařej. A ten blesk vlastně vyletí, měl by se spojit, měl by uvařit to, co je uprostřed. Ale on vlastně vyletí jen kousek, a jak by se zakous do nějakého vaskýho toho, jako želé, no projde kousíček, ale začne zpomalovat. A pak a to tam vaříš, teď se ti klepou už u ruce, opravdu se ti začínají, máš to teda za jedna už, za dva. Tak. A ten blesk ale nakonec skončí, jak ti dojde mana, kterého si do toho investoval. Ty ruce odhodíš, všimneš si, že ta rána, kterou ten blesk prošel, tak se postupně zacelí. A ta báň udělá. A všimneš si, že hladina té báně trochu klesne, jak se asi odčerpalo tou hadičkou směrem k tomu akvárku. A ozývá se celou dobu, co se to děje. Prostě si to směje všechno. A ta energie prostě klesá asi do toho akvárka, asi aby ho živila tou silou. A ta rybička. Můžeme se dohodnout! Nemusí to skončit takhle blbě! Nabízej! A reagoval jsi na ně? Jo, jsem uvolal, že tam je ryba. Mezitím dole útočí ten... Dobře. Útočí 9, principál. 9. Máš 9. Máš to za 3. Ale všimni si, že jeho útok je naprosto mistrnej, ale má velkou dávku štěstí. Mm-hmm. On je hodně zpomalený. Ty si vlastně se pokusil vytrhnout tu kosu, ale on ti normálně ji chytil, protože jsi zasyklej, že jo? To znamená, on má pod ní hrábnu, takhle ji teď drží a ten rapír jako zved a on má se tě snažil bodnout z boku, což nemá takovou velikou sílu, jak by asi potřeboval, navíc je zpomalený, takže tě vlastně probodne takhle pod rukou, že to máš za to, kolik jsem říkal, a ty hrajete vy dva. Dokázal bych se nějak zaměřit na to, že bych mu zkusil vyrazit ten rapír z ruky. Asi bys mohl, jo. Co pro? Já bych to hodil na akrobacii. OK. No. To si myslím, že asi nic. Nebo obratnost, pokud nemáš akrobaci. Uh-huh. Tak 9. Dobře. OK. Fajn, on bodnul teda smrťáka, ty vlastně k tomu přicházíš a asi rukama teda se mu snažíš jako ho vyrazit nebo mu prostě vzít tu ruku, možná mají zkroutit, něco se z toho se stane, skočíš za něj a snažíš se mu prostě do toho plásnout. On
protože teď bodnul a tam se setkal s nějakýma kostma, takže se i trochu zasek, takže ten úder do té ruky z druhé strany, tak vlastně ho odstrčí a on vlastně ho pouští. On teda vypadne, spadne na zem, už blundne do vody a ta ruka mu vlastně odletí stranou v tuhle chvíli, takže to se ti povedlo. On je teď teda bezbraný. Mrťák. A máme tam nahoru něco jít dělat? A dosekávám teda bezbranýho. 11. Sekneš ho, to už bohatě stačí, to vlastně vytrhneš a znovu do stejného místa, vlastně bys ho prorazil skrz, skutečně ho prorazíš skrz, on se to objeví na druhé straně, on kolem toho skamení a začne se ti sesouvat prach prostě po té kose. Tohle křičíš nahoru. Koukám směrem kamarád. Tak, v tu chvíli ty teda hraješ. Že já nevím, jak vás dostat nahoru. A všímáš si, že ta báň začíná klesat. Já jsem to lano nechal v tom, okně, že jo. Jestli to nebude za chvilku problém, víš. Jestli se dostanete nahoru, tak pojďte. Je tady spousta věcí na rozmlácení. Ale já už nemám lano. A jak to říkám, tak já mám malou jednoruční sekiru, protože jsem malý trpaslík. Jasně. A normálně otočím a tou polstranou do toho akvárka, prostě s otočkou vší silou, prásk! 10+3. Jasně, praštíš do toho a stane se to též, co s těma bleskama. Ty vlastně vrazíš do té vlastní stěny, která se ti prohne, ty máme cítíš, jak se ti zpomalily ruce, pak tě to odhodí dozadu. Hoď si ještě na atletiku. Škoda, že to není můj bratr Borgaš. Ne, hoď si na reflexy. Reflexy, ty vole. Ty si nepamatuju. Jako kouzelník asi mít nebudeš, takže obratnost. Jakože nemám, no. Je jednička blbá. Jo. A já mám ještě minus jedna obratnost, takže je to nula. To zarazíš do toho, bylo to krásný útok, nicméně ta ruka se ti odmrští a ty, protože nemáš dostateční reflexy, tak to nečekáš. Takže vlastně, jak letí, tak i tady v tomhle ten moment, když ti ta ruka propne a ty bys potřeboval vlastně zabrat, tak to nestihneš. No a tady ji pouštíš, bohužel, protože ty prsty na to nejsou dostatečně stavěný, protože ten odpor byl velký. Hmm. On byl zhruba stejný ten odpor jako ten útok, který byl velký, který byl vysoký. A ta sekera ti odletí do strany. A všimnete si, že takhle ze srátu letí sekera, která žbluní. Až půjdete nahoru, vemte mi s sebou. A všimně si, že zase část toho akvárka tý tuby ubyde, jak se ta energie přesměruje tam a zase a mezi tím, ale si všimneš, když už na to koukáš tím směrem, že tam ubyde znatelnější kus, on je teda tam tý vody hrozně moc, ubyde a vlastně kolem toho akvárka tak se zvedne postava. Jak kdyby jí sformovala vlastně část toho unikajícího. Hrozně super, ale já nemám manu ani zbraně. A ten kámen velice rychle sformuje prostě principála, který stojí a vypadá mimo sebe, no, zdá se, že ho neřídí ten... Měla spravdu, Rybo, můžeme se domluvit. Já tohle můžu dělat celou noc. Já ne. Tak víš co? Zabij smrtáka. Jak? Mezi tím teda vy jste dole. Já ho šacuju, jestli náhodou nemám u sebe kotvičku. Kotvičku. No, měl jsi něco? Hele, jakoby určitě to jako něco vygenerovalo. Jsi zlodějka, že? Nebo zloděj teda. Jako zloděj možná bych věřil tomu, že... Já se podívám, co mi vygenerovalo. Ale hoď si. Ne, hoď si koskou. Čistě na náhodu. Zlodějské vybavení? Jasně. A hoď mi jenom čistě na náhodu. Desítkou. Tři. Malinká jenom. Kotku jo, ale bez lada. Mám zrcátko, kámo. Hele, má tam nějaký cepín. jsem šerpa, ty vole, nebo co? Na ledení, na šplch. Nejsi si pojistý, jestli ho můžeš používat. Já jsem si jistý, že ne. Nicméně, máš to. Co zdá se, že Slanost Kotvou nám náhoda řekla, že tam úplně nebylo. Ale jakoby je to na šplch, no, tak kdyby ses hodně snažil, tak tam třeba se dostaneš. Když se snažit, tak hodně. Jasně, mezi tím teda, co dělá smrťák. Co to je? Tu jure. Ty kapesní kosa, vole. Dá se tam vylíst nějaké čistě pozdě, nebo? Zkus mi hodit postřeh. OK, není žádný postřeh. Ty vole, 8. 8. 8. Pojď si ještě jednou taky blbý číslo. 6. To je lepší. Začneš se soustředit. Co je to finty? Hledáš jako ten prostor. Máš pocit, že by si buď mohl vylíst vyloženě po těch zrcadlech, jsou kluzký, ale mají spáry, kdyby jsi byl hodně šikovný, můžeš se vyhoupnout postupně, oni jsou to třeba, je to třeba 6 řad, ale zároveň si všimneš, že se ten oblouk
že ona je to stěna a tam se zdá, že se dá dostat i dál, ale tady jsi prostě mezi zrcadlama. To znamená, začneš mít pocit, že jestli tady třeba je nějaký další prostor nebo možnost, mm-hmm. tak dost možná jsi prostě šálený opět zase těma iluzema, který vytváří ty zrcadla. Tady je všechno jako relativní, jo? Všechny ty prostory, všechny vzdálenosti nejsou tak, jak by měly. Nicméně ten hod ti neumožní úplně říct, mm-hmm. co a jak, kde. Mm-hmm. Vy jste teda odehráli, mezi tím nahoře, ten principál takhle s tím kordem stojí vlastně u tebe. Před tebou. Kordem, co je dole? S tím rapírem, on má další, že jo? Prostě tvořená, on má asi zbraň, že jo? Nemůžu kouzlit, nemůžu útočit. A tady vyčká, takhle na tebe kouká. Pojďme mluvit. Tak co? Principále, my nejsme první a nebudeme ani poslední, které pošlou po tobě. Lidi jako ty nemůžou žít. Zruš svou nesmrtelnost, přej si něco jiného, prožij krásný život. Jinak si pro tebe přijde smrt. Vždycky. Pokud nás zabiješ, dobrá. Přijdou další. Celý život se budeš muset dívat přes rameno. Když si jak na něm mluvíš? Dávám ti poslední šanci odejít. Tak vidíš, jinak se neznám. Vidíš, že ten jeho obličej je úplně kamenej. On je absolutně bez výrazu. A ta rybička tak na tebe kouká. No, ty taky. Ale on ti vůbec nerozumí. Tak mu to řekni. Já mám pocit, že to vůbec nechápeš. To je snad jasné. Buď se spojíš se mnou, anebo máš smůlu, takže poslední šance, ty trpaslíku. Máš na rozmyšlenou 3 vteřiny. 1. Dá se to akvárko zvednout? 2. Asi by šlo, no. Tak já na moje akvárko zaberu, zabiju ho teda tímhle! Zaberu to akvárko a chci ho hodit dolů. Zase, začneš na něj šahat a tvoje ruce narazí od tobě docela známou bariéru. Už to máš za jedna, protože už máš fakt popálený ručičky. Chci změnit svoji odpověď! A v tu chvíli prostě zezadu, jak jsi to udělal, tak zezadu jdi prostě do lopatek rapír. To je 6? To byla 6. Jú! Ty debile! Wow! Máš to za 20. Mm-hmm. Tak já, jak to... Jako tvoje pasivní obrana to samozřejmě jako řeší, no. Moje pasivní obrana, jako, já nevím, jestli ta jednička něco řeší. Za 19. Za 19, hele, to je úplně v pohodě. To otočit se k nepříteli zády je jako dobrá schopnost, no. Ale... Tak je to okay. Tak já to zvedám, teď u mě bodne. Já mám aktuálně 12 životů, to znamená minus 19 je nějakých minus hodně, že jo. Tak se takovou... A sesuneš se na zem, ano. Nelituju ničeho! A padám dolů. A ty zatím nejseš pod hranicí smrti, že jo? Well, ani nad hranicí. No a ty jsi v těch šedých číslech, který vlastně značí, že jsi bezvědomý. To znamená, ty jsi odpad a ležíš tam prostě na zemi. To znamená, zrovna se ozve. Nelituju ničeho! Bum. A než dopadnu, trošku teď lituju! A... Co děláte vy dva dole? Hej, musíme nahoru už tam... Hej, můžu se třeba, nevím, nabít do toho svýho luku? To se dělá blbě. Tak zkouším to na zemí, no. Dobrá, hoď si na atletiku. Mm-hmm. Máš atletiku? No. Myslím. Kurva. Ale přikčítám obratnost, ne? Aha. Sílu, promiň. Sílu? Kaj neparáde, ty vole. Tak mám 4, no. Hele... Zasekneš ho, zkusíš do té spáry, která tam patrně působí to převýšení. Tudy to nepůjde. Nebo minimálně tobě. Chceš hobit, nemáš moc síly, potřeboval by se vždycky vytáhnout, zaseknout, šup, vytáhnout. Nemáš na to dostatek síly na to, abys dokázal udělat ten zásadní pohyb směrem vzhůru. To smrťák. Ale já to zkusit můžu. Můžu mě to. A zkusím s tím, co jdem vylíst nahoru. Atletika. 13. 14, já mám plus 4 dokonce, ale sama osoba. Tobě to jde. Možná jsi na to byl taky trochu trénovaný, teď si vzpomeneš, že ti něco takového jako šlo, že spára, zasekneš rukou, vytáhneš, spára a suneš se nahoru. Dokonce v tomhle kole si ti to i, řekněme, povede se vlastně přehoupnout. Tu chvíli ta velká žraločí hlava se upře na tebe. Můžeme se domluvit. Co nabízíš? Poraz ho, zastav ho, splním ti přání. Určitě si musíš něco přát. Já už tě ušetřil jednou. Ne, ale dostaneš. Musíš si přát cokoliv, cokoliv. A z vrchu jenom. Poslechni ho, já už trochu lituju. A ty se vyhoupneš prozatím a... No. Stojí pro tebe principál. Tak já bych ho chtěl schodit dolů. Hoď si na akrobaci. On mě za mnou? On mě taky, ne, hoď si na reflexy. Reflexy? Mm-hmm. Ty nemám, že? Reflexy orla, kámo.
To je všechno? No, jestli je tam, obratnost v reflexe? Aha. Tak 9. Dobře. Tak reflexní vestu, kámo. Bože. Ty vlastně se vyhoupneš, že už tam na tebe čeká. Nicméně nějakým záhadným způsobem se ti povede tím cepínem ho ještě vzít jakoby do lejtka. On se převáží, padá dolů. Nicméně, zhruba v době, kdy se vyhoupneš nahoru, tak se tam formuje další. Co? Jsou dva? To znamená, ty vidíš zase, vidíš tu báň, o který jsem mluvil, klesá voda, lehátko, člověk, rybka, ležící on na zemi a proti tobě vychází další principál. Ty vole, jsou dva! Postavej se od toho dole, já tady na to. Jezdě. Rozbíjám se a chtěl bych proběhnout okolo něj a jít principálovi ležícímu. Utočit na něj. Dobře. Akrobacie. Akrobacie. A já si proti tebe hodím útok, ale. To beru. To není, jsem to viděl. To není mnoho. Akrobacie je 8. OK, a kolik máš pasivní obranu? Pasivní obrana je 6. Tak to máš za 5. Životů? Ano. Ty vole, taká facka. No, ty se jakoby rozeběneš kolem něj, snažíš se ho že odstrčit, snažíš se stát prostě za něj, nicméně on v tuhle chvíli se ti v tom snaží samozřejmě zabránit. No, ty jasně, beru, už jakoukoliv facku. On ti jde vlastně kordem a jak probíháš okolo a už míjíš tu jeho zónu, ve které on útočí, on ti jde prostě dozad. Takhle tady vlastně ty oblasti tak tě probodne a vytáhne, ale ty seš tuhle chvíli před ním. Mezitím to tělo, které dopadlo, tak se okamžitě rozpustilo na prach. A ta ryba. Já tam nahoru vidím nějak nebo? Teďko ne. Okay. Pomoz mi, zastav ho. Použij schody a běž ho porazit. Tak jdu po schodech. Ale se si, že tam jsou. Co si tam nebudu prodlevitovat, co? Říká, tamhle vlevo je zákrut. Zabij ho a splním ti jakýkoliv přání. Okay. Běžím nahoru. Okay. Jseš na tahu. Ta rybička. Budu sekat do toho principála ležícího. Dobrá. Ty ve chvíli do něj sekneš, to si nehází, on leží. Ve chvíli do něj sekneš, tak ho... No, probodneš ho. Z té baňky ubyde velká část, která ho okamžitě se snaží zaléčit. Nicméně ty víš, že i tak bys potřeboval provést ten určitý rituál. Okay. Na druhou stranu ve chvíli do něj sekneš, tak ten daný principál se rozpadne, ale začne se hned vedle formovat druhý. OK. To znamená, můžeš to takhle chvilku dělat, ale přijde prostě chvíle, kdy by se potřeboval vyvinout rituálu, který momentálně nemáš moc lidí, kteří by ti s ním mohli pomoct. Marně si vzpomínáš, že s tebou přišli 3. který je tu sefurt. Přesně pro tyhle účely tyhle lidi byli vytvořeni. Nicméně máš už jenom jednoho, který vlastně v tuhle chvíli, kdy teď jakoby se snažíš asi resetovat smyčku, tak teď vybíhá nahoru za tebou a ta rybička se na tebe otáčí. Udělej to! Jakýkoliv! Jakýkoliv. Začnu mířit. Nahodíš luk, kam míříš? Já chci mezi tím léčit Bergaše. Začínáš léčit Bergaše. První pomoc. Tak jo, ty se vrneš Bergašovi, hoď si na první pomoc. A ty si teď domířil, no. Vidíš, že se smrťák sklání nad tím tělem, Bergašovým, snaží se ho nějak jako aspoň spacifikovat. Chvilku to potrvá, budeš, musíš tomu věnovat třeba tři kola, aby ho dostal na tu jako nulu, ve který si budeš jistý, že už neumře. Jenom nemáš pocit, že ti jako pomůže. Jo, nepůjde do vědomí. No, víš, ale bude minimálně hodně malátný, takže v boji s ním úplně počát nemůžeš. Ty teďkon stojíš s tím lukem, máš namířeno a ta rybička na tebe. Jakýkoliv. Jako mě pořád jako láká tě obětovat a pak si přát, abyste se jako všichni oživili, jo, ale yes, dokud tady stejně bude ten nepřátelský jako blána, tak to úplně nefunguje. To se nemusíš omlouvat. Nevím, jestli jsi krysa, byla. Je pravda, že ta ryba zatím říkala jenom pravdu, takže... Takže bych do toho taky šel. Takže já mířím právě jako do toho nově formujícího se principála. Dobrá. Fajn. Tak, pal. Nebo řekněme, tohle si zase už nahází to smířením. On je dezorientovaný, takže zase rozpadá se. Nicméně. Formuje se to další. Jo, sbíráme čas. Ty teď momentálně sedíš na zemi, já budu předpokládat, že to děláš. On je v tu dobu, kdy se formuje takový jako dezorientovaný celkově, takže je docela snadný. Kolik máš šípů? Myslím si, že v těch jsem měl mít dohromady 20. Dobrá,
Takže řekněme, že máme chvíli na to, že můžeme něco řešit a vy máte chvíli na to, co, něco vymyslet. Teď se bude chviličku udělat to, co se děje. OK, já bych teda šel provést rituál. Ona kouká. Neděl. Jasně. Ty ho léčíš, tam teď asi nemá smysl. To bych říkal, jako zabij se. Dostaneš ho na tu nulu. Uh-huh. Přicházíš k němu a začínáš teda čistit. Nicméně to trvá minutu. Tohle bude trvat míň. Začíná fungovat rituál, ta rybička na tebe kouká, ty seš teď momentálně Co si, řekni mi, co si ve svém životě přeji. To mi se ještě dostane. Řekni mi cokoliv, cokoliv. Já vím, že smrťáci a že jejich pomocníci nastupují s velkým přáním, ne? Mm-hmm. Jak dlouho budeš sloužit? Řekni, jak dlouho? No, myslíš, že za 30 let to ještě bude aktuální, to, co si přeješ? Co kdyby se ti to splnilo hned? Já ti to vysvětlím, jo? Jakoby ty tady se mnou chvilku počkáš, tato bání se potom naplní, já budu volná, získám spoustu energie a tu energii budu moct použít jakoby i na tvoje přání. Když mě budeš chtít příště pojebat, tak mě aspoň pojí. No tak mě pobíjí, když jsme mluvili o tom. 30 let? Zamysli se nad tím. 30 Koupí let. Koupí jsme cigára. Co si, řekni mi, co si přeješ, řekni mi to. Kvůli čemu tě přijali? Kvůli čemu tě nalepovali? Já ji ignoruju prostě. No tak. Hobitku, znáš se trochu, spolupracuj. Máme tady nějaký connection mezi sebou, tak se na ně koukej aspoň. Checkmate, motherfucker. Splním ti dvě. A nevíš co? Tři. Rybičky plně tři přání, já ti splním tři. Já jsem jako mezi času zkoumat, jestli bych jí nemohl nějaký ty hadičky prostě urvat. Prostě můžeš, no. Repráky. Hele, asi by se to dalo rozmlátit, ale máš pocit, že to možná zkoušel i Bergaš už. Není to nic moc. A to ještě předtím, než mě takhle bolela hlava. Každopádně, zhruba v době, kdy ti jdou šípy, tak on je tak někde ve 3/4 patrně, protože uběhla tak 3/4 minuta, a ten novej se formuje. To je docela jo. Běž po něm, ty kře. Jdu kousnout. Tu sekeru jste mi nepřinesli samozřejmě, že? Ne, i ten rapír jsem nechal dole. Máš cepin. Nicméně, jsi menší, on se doformoval a má pro tebe útok. Ty pro něj? Jo. Je to 6 no zatím. Je to za 14. Tak máš, můžeš hodit aktivní obranu. No to je 4 plus to základní, no, 11. Ale obrana minus 3 s dokem, ne? Nebo? Já už. No to ten... Nebo jestli to dropa, nevím, že to funguje. Takže? Já si nejsem jistý teda, jestli počítat ten luk nebo ne. Asi já zahodil, už jsem to zahodil patrně. Takže... Tak 11. Tak to máš, jak jsem říkal. Ne. Takže za 3? Mhm. Máš to za 3, řekni mi, na kolika jsi aktuálně? 4. Každopádně máš akci. On jakoby proti to vyšel tím korníkem, ty jsi si naběh, v poslední chvíli si mu dokázal uhnout, ale samozřejmě ti protrh, že jo, kus těla, no. Jo, v pohodě. Ale jakoby dokázal se zvychýlit, to znamená, on tě vzal jako stranou, ty jsi se obrátil, krvácíš a máš pocit, že to budeš těžko rozdýchávat celkově, až tohle skončí. Nicméně dostal jsi se až jako na dosah. Teď máš teda prostor něco dělat. Jo, já bych docela rád zkusil použít, mám tady nějakou jako láhev oleje, abych to tady prostě zkusil něco. Dál by se něco zapálit. My tu rybu ještě uvaříme. Dobře. A třeba on tam, ten, který vlastně jako ležel dole pojený na ty hadičky, tak ten se taky rozpadl v praxi. Ano. To se nerozpadl v praxi. Nad tím provádí rituál. Ne, ten tam provádí rituál, to je ten originální. Provádíš rituál. Mm-hmm. 5, 4, 3. Já bych prostě chtěl zkusit hodit tu láhev oleje rybě do akvárka. Dobře. Hoď rybě láhev do akvárka. Házej. A ryby jsou tučný už tak, ty vole. Píče, obratnost? Myslím, že to ochranné kouzlo s tímhle nepočítalo. Jako. Hele, hodíš tam tu láhev, ta letí a takhle dopadne na tu vasku. Ty jsi ale neviděl, takže si to nejsi úplně vědom. Roztříští se o něco a vidíš, že klouže po nějaký bláně, která tam je. A takhle klouže pomalu dolů. A z té baňky takhle ubyde. A ona. Ale já jak u toho ležím, že jo? Teď se ještě zvedám úplně a jsem přímo u toho akvárka. Ty jsi, řekněme, velice omráčen. No. Mm-hmm. Dejme to, jenom... zvedneš možná hlavu. No, tak. Zvednu jak přesadlo.
No. Jak grilujete? Zapaluju rybu. Zapaluješ to akvárko. No jasně, ale to říct svině. Ty jde tam olej. No vše. Takže ty jdeš pod to, zapálíš to. Já bych chtěl ten olej, aby chytil, no. Dobře. Musíš se potom, víš, že se potom musíš podplazit. Trošku. Ale jsou horší věci v životě. Ty se teda podplazíš pod to akvárko, zapálíš ten olej. Ten vzplane. Obalí trošku tu bariéru, po který klouže. Baňka začne klesat. Nicméně, jak to jede dolů, tak to bere sebou kus té bariéry, která se nicméně zatím trochu zaceluje. Čas jít! A ty ležíš pod tím a takhle na tebe. Jo, zemřel začneš jsem, hořit, jak jsem žil. Blbeček. Já jsem tě varoval. Začneš hořet. Máš to... Za milion. Pod hranici, řekněme, životů v tuhle chvíli. Ničeho, au, au! A jestli se mi podaří rozběhnout a skočím do té vody z 8 metrů nebo něco, ale asi tak jako tak je to genetorní. Kluku se plazíš, ale bohužel jako velice rychle jdeš do mdlo, protože jsi byl těsně nad hranicí. Rozhodl ses prostě sám sebe zapálit, jako s tím já nic bohužel neudělám. A má, teď si vem, že tam máš prastarý elfa, který se kvůli tomuhle obětuje, ty vole. Vydrží na ta frustrace, teprve ten smutek. Nicméně ten originální klon ho, tak v tu chvíli to začalo hořet, tak zakomíhal. On provádí ten rituál, tak ono z toho ohně utíká, jak ona se snaží proti tomu bránit. A už bylo i vidět, že vlastně kus té bariéry vlastně s tím sklouznul dolů na něj. Znamená, on v tuhle chvíli by promeškal kolo, bohužel, a ty máš ty další. Tak, co by se mohl dělat dál, tyhle? Nicméně jako umřel ti kamarád v tuhle chvíli, asi no. Vědělo na oči, prosím. Ale vypadalo, že ničeho nelituje. Má smysl znova zvedat. Asi vteřinu. Až to je navíc kolo, že? No, tak prostě... zkusím použít rozdělej oheň na toho týka. Na něj. No. Na toho klona. No. Dobře. On je kámen, no. Ale rozdělá oheň v dešti. Hele, prostě, no. Hoď si na hraničářskou duševní sílu. Duševní sílu je... Znalost přírody? Ale asi může být. Tam někde bys měl mít jako hraničářskou něco. Ale to jenom můžeš klidně použít znalost přírody. OK. Tak v tom případě to je 14. Ale jo, asi ho zapálí. Ve zkušenosti on buffne to oblečení, které se mu sformovalo. V tu chvíli ale ty si uvědomíš, že je kámen. Mm. S kamenama a hořením je to takový jako zvláštní, jo, ten vztah tam jako funguje. Já jenom získávám čas, jako. Rozumím, on začne hořet, nicméně bohu do toho nezabije, protože je kámen. A útočí na tebe. No. 9. Aktivní obrana? Což je teda 9. Aha, máš za 0 v tuhle chvíli. To je tempo, kámo. Plus 2 za oheň. Když jsi se zapálil. OK. Nicméně... S tím ohněm máme nějaké špatné... Každopádně v tuhle chvíli, když se tohle stane a ty vlastně začneš trošku taky plápolat, dostáváš se vlastně taky poměrně k nule, řekněme. Tak on vlastně v tuhle chvíli se jakoby rozpřáhne, ty se snažíš... Cokoliv se teď momentálně snažíš dělat, a tobě se povede konečně uchopit tu duši. Chytneš jí? A ve chvíli se tohle stane, tak to tělo na tom stole zemře. A ve chvíli to tělo zemře, tak ten se okamžitě rozpadá. I s tím ohněm. Přímo na prach. A teď si všimne, že i ta bariéra, ze které ještě pořád sklouzává ten oheň, tak kolem ty většinu dělá. A zmizí. Čo ona v tom akvárku. Víte, já jsem byla otrok. Chtěla bych vám říct, že jsem tady úplně náhodou. Já pouze plním přání. On si přál, já vám to řeknu, jo? Počkej, ona nehoří? Co jsem tam zapaloval? To bariéru, ona když jsem zmizela, tak jim sklouzl ten zbytek vlastně na zem. Byla úplně tam jako... Tam akvárko je ze skla, takže... Jsem docela pojel. Tam to chvíli potrvá. On mě chytil a přál si, že hrozně rád působí lidem radost a že měl hrozně skvělý den a přál si, že bych chtěl, aby se tenhle ten den opakoval pořád a pořád dokola.
Takže já jsem vlastně dělal jenom to, co chtěl on, že jo. Takže jsem v tom nevině. Jo? Se s námi vlastně myslete na to. Já jsem jenom souhra okolností. Jsem osudem tahaná rybička, kterou rybáře byste měli vinit a ten už je mrtvý. Jo, jasně. Takže mě byste teď měli pustit. Já poplavu prvý. Barem jí sebou, kámo. Nebo že byste mě vzali do moře. Vezměte si to, já jsem tady trpěla. Já jsem musela každý jeden den ho znovu oživovat, aby mohl prožívat ten stejný den dokola a dokola. Ty zvládáš oživovat? No ne úplně, ono se z něj stával klon. Já jsem ho totiž někdy musela zaintubovat, potom jakoby z něj dělat klony a sbírat energii z těch lidí, aby se mohla dělat další klony, že jo? A u toho jsem teda tady plněla tu baňku. Chytrý to je, tak jako... Je mi líto, že jsem to musela dělat. To je mi fakt líto. Kdybych si měla vybrat znova, že jo, tak bych to neudělala. No, ale on mě chytil a říkal, musíš rybičko, plní přání. Takže když byste mě teď pustili, tak já vlastně budu šťastná, protože už nemusím páchat. Jeho jménem zlo, jo, kdyby, jo, mezi námi jako nebylo jasno. Když se podívejte, co mi dal to akvárka, teď tam nemám ani pořádnej barák, no, a co ten malej a s malou rostlinou, tomu se nedá ani plavat, já to takhle oplavu třikrát a jsem na stejný místě. Ty tam máš hrátý. Ale malej, já už za ty dva měsíce, já už ho znám úplně na spaně. No to asi jo. To se nepočítá. No ale ten elf tam dole mrtvej. No ale to jsou za vtipy. To ale v jakým vtipu? A já jsem říkala dva. No. Jsem řekla, ha, nemusí být dva, no. Zabil si druhýho, ale no. To nebyla oběť, on se zabil úplně sám. Ty tady má normálně kecá. A navíc těsně po tom, co umřel, tak jste vyhráli přece. To je pravda. Vidíš, já mám pravdu, já jsem říkal pravdu. Jenom pravdu. Ne, bere ví sebou a bere ví ke smrti. Ve, no, ne, ke smrťáku. Pojď tam a beru to akvárko a dům. Ne, to ne. Musí nám sklidit to ptání, ne? Nám zvedne aspoň kamarády. To zvládneš? Ne. Ten nezvládne. Já bych musel být v oceánu. Teď ty kecáš. To je strašně moc. Já čerpám sílu vody, jo. Tady je tady málo. Já bych musela plavat v oceánu. Ale víte, jak to funguje? Musíte rybu vrátit, ne? Když mě chytnete, já vám splním přání, ale že mě vrátíte zpátky. Tak ty místy vykecávání asi zkusím zvedat, jako ještě kolegu, který by měl pořád nežít. Pojď si první pomoc. Pokud nehodíš aspoň 13, tak se s tobou nechci bavit. Přesně, 17. Když se skláníš k paslíkovi, začínáš hledat, jestli v něm nezbyl nějaký zbytek života. A nejspíš možná, jak ten zbytek té báně ještě vyteklo toho jezírka vlastně a zásobil tou energií, že jo, celý ten prostor, tak se ti nakonec povede chtít puls. Musíš si s tím dávat hodně práce, začneš ho oživovat. Ty mezi tím, že ho držíš akvárko, a v tuhle chvíli, teda, jak vždycky říká tady Yeti, tak jakoby kamera odlétá, vlastně zanechává vás v té hlavě s tou rybou, s tím oživujícím se trpaslíkem a s celým městem, který na vás nejspíš čeká venku. Protože ho ta ryba asi nejspíš nějak zavřela, ale to zatím v tuhle chvíli nevíte. Pokud se dostanete z města, to už je asi na další příběh, který tady odhrávat nebudeme. V tuto chvíli jste ale... Sírovou tragédii. Ano, ztratili svého přítele, kterého jste teda zabili. A zase už nemáš tu artritidu. Máte trpaslíka, který teda rozhodně to má na kahánku a otázka, jestli přežije. To je, že přežije, máme zlatou rybu. Tu cestu tím městem skrz všechny ty strážní a lidi, kteří na vás čekají. Ano. Děkuji, já jsem na tom asi dvakrát mít. Jak říkám, je tam šance. Přání se mi splněno, už mě nevolej zuby. Každopádně ano, mise je splněna a smrťák si může odškrtnout první fajfku ve svém ještě dlouhém a plodném životě zabijáka. Škoda, že to je první fajfka 5 minut před smrtí. No. Přesně tak. V tuhle chvíli já bych se chtěl rozloučit to všema, kdo nás sledovali, vlastně i tady diváků. Děkuji, že jste s námi vydrželi. Doufám, že to nebylo pain in the eye. A
A tak no. Můžeš to mám ještě na postprodukci nějaký postup. Přesně, děkujeme moc krát, Boko. Nějak tam něco tam pust. Děkujeme. No dobrá práce, skvěle.